sociální a duchovní vědy. To vše je nutné pochopit, abychom mohli provést trvalou změnu systému. Pořadem provází z plzeňského studia svobodného vysílače CS Pavel Hlávka. Tak vás vítám, vážení posluchači, diváci. Dnes až trochu později, než bylo zvykem, už asi 5 let na svobodném vysílači zde z plzeňského studia, neboť dnes to bylo poprvé, kdy jsem jaksi předal interakci v akci kolegovi Slovanovi, jak se říká Pavlovi Slovanovi, který dnes jel poprvně nos. Na to nějak dopadlo, myslím, že to nebylo špatný. Já budu zase příští týden, takže se budeme střídat po 14 dnech v interakci v akci. Tak, abyste věděli, že došlo k nějaké změně. No a já už teď samozřejmě vítám u mě ve studiu, neboť hoši jsou oba dva doma u svých počítačů, klídku, pohodlí, domova. A jsou to inženýr Jiří Šlimblach. Ahoj, Jirko, já tě zdravím do Olomouca. Ahoj, dobrý večer. Tak, a druhý je inženýr Libor Mikš, kterého taktéž zdravím. Do Ostravy. Ahoj, Libore. Ahoj, Pavle, a dobrý podvečer posluchačům přeji. Ano, oba tyto pánové jsou takový, jak bych to řekl, iniciátoři takové komplexní reformy společnosti, která se nazývá reforma společnosti. Já říkám vždycky takový nešťastný jméno, protože to je takový, já nevím, už takový profláklý jméno, název, tak bych to nazval jinak, ale no, ono už to prostě asi nepůjde. Nicméně obsah je výborný a já jsem velkým příznivcem tohoto systému, který navrhli tito dva pánové. Měl tu být ještě pan Petr Ježek, bohužel opět se nám nedaří se spojit. Opět není slyšet pan Petr Ježek, takže já nevím, co se děje. I když vehementně sliboval, že dnes již to má vyzkoušený a všechno, že mu funguje, tak bohužel zase ne. Tak uvidíme, jestli se mu to podaří. A do té doby zatím pojedeme takhle ve třech, nebo respektive ve dvou, plus já jako moderátor, i když já taky rád si k tomuto něco vždy povím, protože se mi to, jak jsem říkal, moc líbí tato reforma společnosti. No a já už bych asi teď předal slovo Liborovi, protože Libor je takový rozjížděč těch pořadů vždycky, on má takovou schopnost to vždycky tak hezky načít. Takže Libore, já tě předám slovo. Můžeš začít rovnou k reformě společnosti, nebo když budeš chtít něco dodat, ještě minule jsi tu nebyl, tak co se událo nového ve světě, tady u nás, prostě cokoliv, co tě napadne, na ten úvod vůbec by nebylo marné. Tak prosím, Libore. Děkuji za slovo. Možná to nebude úplně přímo na ten úvod k té reformě společnosti, protože ono se teď toho opravdu děje poměrně hodně. Ta doba je taková turbulentní a vře. Ano. A bych řekl to poslední, vlastně, co nás nyní tady přímo u nás provází, to jsou ty akce milionu chvílek nešťastné, které údajně bojují za demokracii. A já teda nevím, nakolik si třeba přímo ti aktéři tady tohoto uvědomují,
anebo i ti lidé, kteří to potom provázejí a jaké cíle vlastně sledují, ale jedno z toho za mne teda mohu říct jednoznačně, že takovéto akce v současné době nás od demokracie spíše oddalují, jakkoliv ty tady moc nemáme, než by nás k nějaké demokracii přibližovali. Mm-hmm. Takže to je, bych řekl, to první a závažné a nad tím by se měli opravdu lidé, kteří tam chodí, se zamyslet, co vlastně nějaké cíle podporují a čeho chtějí dosáhnout, protože opravdu ta doba se vyostřuje a ten boj o moc, ano, a jako nad světem, abych to řekl v vozovkách, ten opravdu sílí. Do toho se nám promítá vlastně víceméně krach současného finančního systému. No, to znamená ten svět finanční, který je postaven, minimálně tedy ten západní svět, který je postaven na dolaru, tak ten dostává vážné trhliny a samozřejmě probíhají mohutná jednání a mohutné akce, které se snaží nějakým způsobem přijít s řešením, ale to jsou všechno věci, které nejsou probírány, jaksi zveřejňovány a nejsou probírány médií, čili ta média se tváří zatím, jako že je všechno v pořádku. A rozhodně ale tedy v pořádku to není a nám do značné míry opravdu nezbývá, než v této chvíli čekat, na jednu stranu čekat, jak to dopadne a na druhou stranu se i nějakým způsobem jednak připravovat, bych řekl na takové té nejnižší rovině, to znamená aspoň nějakým způsobem být zabezpečen minimálně nějakými potravinami a nějakými zdroji pro nějaké krátkodobé výpadky. A já netvrdím, že nutně musí nastat a budu rád, když nenastanou a zároveň také nechci, aby to vyznělo jako Bůh ví jaké strašení, protože opravdu nějaké obavy a strach rozhodně není to, co by nám pomáhalo. Zase to je to, co by situaci spíše zhoršovalo. Takže všechno brát v klidu, s nadhledem, ale, jak se říká, štěstí přeje připraveným. Dále potom, co bych k tomu chtěl říct, je to, že zároveň je to i takové období, kde bychom se, já už jsem o tom několikrát mimochodem mluvil, kdybychom se měli skutečně zamyslet nad tím, co a jak děláme. To znamená, na jednu stranu spousta lidí má obavy z toho, je to minimálně v rámci toho evropského prostoru, že se nám tady valí ty vlny migrantů a oni mají také, jsou vlastně svým způsobem zneužití a manipulování, ale to je sice pěkné, nám to moc nepomůže. Čili opravdu si uvědomit, jaké jsou vlastně hodnoty té západní společnosti a zda teda vůbec máme nějaké hodnoty, za které stojí za to bojovat, nebo protože jsou spousta lidí, říká, že vlastně víc se nic neděje, no tak prostě tady přijdou noví lidé, že prostě se to tady nějakým způsobem uskupí nějak jinak, no a všecko půjde po staru, nebo spíš po novu, v tomto případě po novu dál. Takže to je takové zamýšlení, že to by si skutečně každý měl tady v tomto udělat pořádek a zároveň by si měl tady zamyslet nad tím, co dělá v tom svém životě, jakou práci, nakolik to je nějakým způsobem, respektive nakolik to je přínosné, respektive komu to je přínosné zase. Ono nakonec vždycky z každé činnosti někdo nějaký užitek je má. Otázkou je, zda skutečně ten užitek z toho mám jednak já, když to dělám, zda náhodou nedělám jenom nějakého, bych řekl, hlupáka, který vlastně přináší užitek spíš pouze někomu jinému. A na druhé straně ještě nejen, že mi něco musí přinášet užitek, může to samozřejmě přinášet jiným a hlavně to ale nesmí poškozovat nějakého někoho, kohokoliv jiného, ať už jednotlivce nebo i nějakou skupinu. Možná i z toho pohledu samozřejmě se můžeme dívat i na ty akce třeba těch našich migrantů, který není naštěstí u nás, ale zatím v zahraničí, co velice, bych řekl, velice pomalu a velice neochotně se vynořuje na povrch, protože podle všeho ta situace je mnohem, mnohem horší, než se momentálně jeví z těch veřejných médií. Ale zase, na druhou stranu, opět zase nechci zbytečně vnášet strach, to určitě by nebylo řešením. Jenom uvažovat o tom a hledat nějaké cesty dál. Mm-hmm. To je vlastně zároveň i to, takový vždycky k tomu je potřeba nějaký rámec, a to je vlastně ten rámec pro to, abychom mohli nějakým způsobem fungovat efektivně a přinášet ten užitek nejen sobě, ale i těm ostatním. To je vlastně ten rámec, který se snaží přinést ta ekonomická reforma. Už jsme se správně si řekli, že ekonomická reforma není zcela správný název, protože vlastně to není
něco, co by reformovalo současný systém, je to něco zcela, zcela nového, který ho vlastně nahrazuje, ten systém. A ty přístupy jsou tam zcela jiné a nemají vlastně s tím vůbec nic společného. Proto také, když se posuzuje mnoha lidí, jako mnozí lidé, když to posuzují v nějakých jednotlivostech a neustále to srovnávají s tou situací dnešní, tak se jim to zdá nesmyslné, nereálné a já nevím, co všechno to konec konců známe. Takže k tomu jenom, pokud už se tady budeme potom bavit konkrétně o nějakých prvcích ekonomické reformy, tak to pořád vnímat, jako že to je komplex, ano, který musí jaksi fungovat, musí tam prostě všechno fungovat dohromady. Ano. Nemůžeme to třeba realizovat jenom nějakou část a část nechat běžet v tom starém systému, to by bylo naprosto neúčinné. To je jedna věc, to jsou technické věci toho systému. A druhá věc, a ty jsi vlastně i o tom, v tom úvodu vlastně jsi o tom mluvil, o nějaké té duchovní vědě, my si musíme uvědomit, abychom skutečně mohli něco měnit, tak musíme skutečně dostatečně dobře poznat tady tento svět, jak ten svět funguje, jak fungujeme my. A v tom máme naprosto většina z nás obrovský, obrovský dluh. A pokud tady tento dluh nevyrovnáme, nebo pokud tady nenapravíme ty svoje neznalosti, tak vlastně sebelepší systém nám vlastně k nějakému lepším podmínkám v životě nám vlastně nepomůže potom. Takže to je tolik snad na úvod. Já to rád předám teď slovo někdy, třeba Jirkovi, aby k tomu něco řekl a zejména se budu těšit na případné dotazy. Ano, můžu ještě k tomu něco dodat? Ty jsi tam zmínil o těch milionovým chlívku, tomu říkáme my tady, to milion chvílek. Tak tady jde o to, že, jak jsi správně řekl, oni vlastně chtí pouze bořit. Jo, to je typická vlastnost, nebo tak to dělají všichni takoví ty revolucionáři, kteří chtí pouze vyměnit lidi. Ale my dobře víme, že špatný, vadný, prohnilý je systém. Čili vyměnit lidi znamená, že se ve stejném systému pouze vymění někdo jiný a víme, kdo, koho oni tam chtějí jako strčit a vlastně dál se absolutně nic nezmění. To je každá revoluce, která byla, nebo každý takový to, já nevím, jak to nazvat, puč nebo cokoliv, nikdy to nezměnil k lepšímu, protože vždy pouze vyměnil lidi ve stejném chlívku, když to tak nazvu. Tak přímo změní lidé u korítek, ale ten systém běží dál. Ano, a když se, bohužel když... většina těch lidí si to neuvědomuje. Právě, právě. Oni to myslí dobře, já jim to neberu, ano, ale bohužel toto cesta. Ano, ano, je to špatný. To je to, k čemu jsme došli my tady právě na Svobodném vysílači. Ani na jiných k tomu nedochází ty lidi taky. Ale k tomu my jsme došli, že vyměnit pouze lidi absolutně nic neznamená. To znamená, je třeba vyměnit nebo změnit systém od základu. A to je právě položený tady, nebo je to naznačený právě třeba například v reformě společnosti, znamená v pořadu, který teď zrovna vysíláme. Jsou i jiné systémy navržené, ale teď vysíláme to, tak se budeme bavit tady o tom. Tady je zajímavý, že právě, a můžu to doložit, co ty milionové chlívky vlastně chtí. Oni chtějí, aby dal Babiš demisi, vyhodit tam odsuť tu, jak se jmenuje, tu ministrini Benešovou, ne. Tak, já nevím, já si to furt nepamatuju. No a ještě asi dva takový prostě personální změny chtí udělat a to je všechno. A to je všechno, rozumíte? Co to znamená? Ale co to není všechno. Oni nic víc nechtí vlastně. Jo, ještě... Ale to není podstata. No? To není podstata. To je dobře, právě tak se k tomu vyjádřete teď, Jiro. Podle mě nejdůležitější není to, kdo stojí v čele toho, tady to, jak ty říkáš, těch milionů chvílek a tak dále, ale kdo to platí. No jistě. Kdo to platí, ten určuje ten konečný cíl a to, ano, co oni chtějí, je odstoupení Babiše nebo odvolání Benešova a tak dále, to jsou všechno úplně maličkosti, které nemají vůbec žádný význam tady v tomto smyslu a oni to musí vidět taky. To znamená, že tam je úplně jiný zámysl nebo úmysl. Prostě ten je zatím skrytej před většinou lidí a přes Českou televizi a další takový ty novináře, který tady ten chlívek podporují, tak se to určitě nedozvíme, kdo zatím stojí. Ale ten, kdo zatím stojí, tak nemá nic, žádný dobrý úmysl tady s touto společností. Hmm.
Tady je zajímavý, že jsou lidi už tak zpytomělí, že stačí se kouknout na jejich transparentní účet a uvidíme, že prakticky ty lidi jsou schopní třeba za den jen tam poslat, a to jsou ale lidi, kteří tam posílají opravdu po tisícovce nebo po stovce, nebo tak samozřejmě najdou se tam i částky 5-10 tisíc, to je pravda, ale jinak to tam takhle je. Takže to jsou ale běžní lidi, kteří to platí. Opravdu jsou to běžní lidi, kteří ale vůbec ne... Běžným lidem někdo nedá tisícovku, neřekl, ať to zajde vložit ano, do banky. To už si myslím, Juro, že takový dost to... Ne, já tomu věřím, že to podporují běžní lidi. Teď nás taky podporují běžní lidi, ale úplně jiný běžní lidi, kteří nás podporují. Že? Toto jsou opravdu lidi, kteří, když se s nima člověk baví, tak oni opravdu jsou o tom přesvědčení, že dělají další revoluci. A když se jich zeptáš, nebo zeptáte, a co vlastně, vy chcete tady toho vyhodit? Jo, jasně, jasně, ten Babiš, to je průšvih. A co dál? No dáme tam jako jiný, já povídám. A to už tady asi tak tisíckrát nebylo tohleto. Není třeba změnit úplně systém. A oni koukají a neví. A nebo řeknou, ne, ten je v pořádku, stačí jenom vyměnit ty lidi. Jo? Takže oni to fakt nechápou. Samozřejmě, že je platí, podporuje ještě někdo jiný, ale i taková Česká televize, která je třeba neplatí, ale tím, že je vlastně propaguje neustále, no tak to je velký peníze, jakoby, nebo velký kapitál, který jim dávají. Oni za to zase samozřejmě požadují něco zpátky. V případě, že by byl nějaký útok na Českou televizi, myslím, jako, že by se chtělo s tím něco dělat, s tím chlívem, co tam je taky, no tak oni okamžitě je vyzvou tyto lidé a ty okamžitě vyběhnou na náměstí a budou demonstrovat za nezávislost České televize. Jo, takže takto oni to mají navzájem podchycení a průšvih je v tom, že si to opravdu ale platí většinou ty lidi sami. Samozřejmě, že nějaký malé domů, když to řeknu v uvozovkách, tak tam taktéž budou od nějakých neziskovek a Soroše a podobně, ale většinou to opravdu je od těch lidí. Je to tak? Jo? Tak. No, když to říkáš... No, vidím to tady, já to tam můžu i pustit na obrazovku. Prosím? Kolik peněz tam vidíš na tom účtu? Kolik teď je, teď momentálně tam mají skoro milion. Skoro milion? A kolik asi taková akce na Letné stála? No, ale předtím tam jeli... Předtím tam... Tím vybrali, no. Hele, předtím tam jeli stav k 21. Ne, milion. 4 miliony 100 tisíc tam mají teď na tom, jo? Předtím 21.10. tam jeli 5,5 milionu, hele. Suma příjmů, já nevím za jak dlouho, teď se tady na to kouknu, za ten měsíc je vlastně milion, nebo ještě víc. No, možná. Jasně, to určitě no, těm akcím všem, jasně. V každém případě tady mají i vyúčtování 94 tisíc, tady je vyúčtování Letná, agregáty, světla, kabeláž, rozvaděče, přejezdy, návoz, odvoz a tak dál, provoz. 50% sponzorská sleva ještě jim dali, takže 94 tisíc tady byl výdaj a tak dále, a tak dále. Oni to tady mají celkem dobře, jo, jako já tady dalších 89 živý přenos z Letné, produkce, personální zajištění, pronájem techniky, doprava, pronájem komunikační techniky, vysílačky, radiostanice, 64 tisíc. Takže to oni nemají problém tohleto zaplatit. Takový peníze za takový dlouhý přenosí jenom takový peníze? No, proč ne? Je tam 50% ale, sleva. Přenos do toho bude dělat, tak tam dá prostě slevu a hotovo, že jo? Tak asi tady 360 tisíc letáky tady mají výdaj. Jo? 100 tisíc kusů nebo milion kusů. 360 tisíc, no, letáčky. Proč ne? To je docela možný. Může tam být nějaká sleva zase sponzorská a podobně. Takže bohužel to tak je a je mi líto prostě, že ty lidi to takto podporujou. Protože když se jich zeptá, co chtí, tak neví. Jo, jim jde jenom o to vyměnit tam to, co tam je teď, za to, co by tam mělo být později, a to by měly být samozřejmě takový ty
takový ty stanové a topkaři a podobně. Kalouska tam chtí hrozně moc, jo. A takový no. lidi, oni nevidí 8 let naspátek, co Kalousek dělal. Oni to neví prostě. Ale nejhorší, že jsou to ty běžní lidi, kteří to neví. No, tak je mi to líto, no. Je mi to líto, bohužel je to problém lidí, obyčejných lidí, že se nechají takto vodit za nos a že nechtí vědět, co by se skutečně mělo dělat. Že je třeba změnit systém, který je prohnilej, nikoliv lidi, nikoliv persony. Ano? Tak. No, povídej dál teda, Juro. No, k tady těmto chvilkám. Nevím, čemu chceš. No, k těm chvilkám toho moc ani už není co říct. A jako ten úvod, který udělal Libor, tak ten udělal úplně superově, takže tam no. vlastně není co doplnit. Takže by bylo ideální dostat nějaký dotazy. No? Jo, tak dostat dotazy. Tak dotazy tu zatím žádné samozřejmě nejsou, to je jasný, to je moc brzo, až ten dotazy. Tak možná by to bylo třeba trochu to dát do kontrastu právě s těma milionama chvilkama, co chtí oni a co vlastně by chtěla reforma společnosti. Jo. Ale no. tu nikdo samozřejmě nepodpoří, že jo, protože to by bylo ani Česká televize, ani žádný lidé, který, prostě chápejme to tak, že když to ty lidi nechápou, no tak to ani nepodpoří. Lidi zatím jsou schopní chápat pouze to, že je třeba něco zničit, někoho vyhodit a dosadit tam někoho jiného. Tak to se to dělá 200 let nebo 300 let a je to furt čím dál tím horší. Nic se nezměnilo. Takže k tomu asi je třeba něco říct. Do kontrastu to dát s tím, co by navrhovala reforma společnosti. No, můžu to dát do kontrastu. Třeba s tím, co vlastně oni chtějí, tím, že chtějí odvolat třeba předsedu vlády, který se stal předsedou vlády na základě takzvaných svobodných voleb v této zemi, čili v rámci normálních demokratických principů, které jsou tady u nás přijímány a chápány jako demokratické principy, tak oni chtějí nějaká skupina lidí, dejme tomu jedno, jestli je 200 tisíc, nebo 300 tisíc, nebo 250 tisíc, přijdou na Letnou a chtějí, aby položil funkci z nějakého důvodu. Jo? Bez ohledu na to, že vlastně on, aby mohl být tím předsedou vlády, tak on získal s tím svým hnutím nějakých, já nevím, 1 800 000 nebo kolem 2 milionů hlasů ve volbách, v těch svobodných volbách, jo? Mm-hmm. aby prostě to mohlo fungovat. Takže tady máš nějaký zhruba 2 miliony hlasů proti 250 tisícům. Teďka, jak si představují ti páni pořadatelé, že kolik a jak určí a definují ty lidi z těch 250 tisíc, kteří dávali hlas ve volbách tomu Babišovi a podpořili ho vlastně, jako to jeho hnutí. Jo? Kdo mu dal ten hlas? Jak to určí? Protože jedině ten mu ten hlas může vzít. Nikdo ano, jiný, kdo ho nevolil, mu ten hlas nemůže vzít. Proto je to všechno demagogie a je to svinstvo, který se děje a někdo ho podporuje, někdo ho ještě v televizi zvelebuje a podobně. Jako je to klasický oblbování lidí, nic jiného to není. A je to de facto protistátní činnost, protože jde proti demokratickým principům tohoto státu, které byly přijaty a jsou v ústavě. Jo? To je jedna věc. Druhá věc je ta společnost, naše reforma společnosti nebo ta ekonomická reforma navrhuje tady tuto věc řešit tím způsobem, že má proto vytvořený průběžný volební systém. Ten systém byl navržený panem Václavem Semrádem a je to systém, který vlastně umožňuje, aby každý člověk, který dá v elektronických volbách někomu svůj hlas, tak kdykoliv ten hlas, aby vzal zpět a dal ho někomu jinému. A potom podle toho, jestli daná osoba, která vykonává nějakou funkci, pro kterou musí získat určité kvorum minimální, aby tu funkci mohla vykonávat, o to kvorum přijde, automaticky odstupuje z té funkce a je nahrazena druhým, který to kvorum získal díky tomu přesunu hlasu. Ale jde o to, a opakuju, to je ta největší podstata a jediná správná, že ten, kdo dal hlas, tak jediný ten hlas může vzít a dát někomu jinému. Nikdo jiný mu ten hlas nemůže zebrat. Mm-hmm. Já s tím samozřejmě souhlasím, ale okamžitě vystává vlna kritiků, kteří řeknou, jednak elektronické volby špatně, to se může kdykoliv zmanipulovat, a za druhý, nemůže to přece nebýt
jaksi anonymní ty volby. Jo? Prostě když tam někdo bude vědět, do koho volil, tak jsem nebezpečí, že na mě bude útočit, nebo co já vím. Jo? Ale tam se ví, tam ví, kdo koho volil, tam ví ten, kdo ten hlas dává. Neví to nikdo jiný. A o zabezpečení těch systémů elektronických jsme se bavili v minulém pořadu a ano. Byl tam i Franta vlastně odborník tady na tyto systémy, ano. Který si myslím, že ty pochyby, které vlastně jsou vždycky u lidí, rozptýlil. Jo, vidíme si, jak funguje to slavný EET Babišovo v rámci ekonomiky. Je to blbost, ale funguje. Jo? Funguje. Je to důkaz toho, že ty systémy mohou fungovat. A mohou fungovat velice podrobně ve velkých rozsazích a tak dále. Banky fungují. Banky, to se chce říct. Světě a tak dále. Zase fungují, zase jsou zabezpečeny. Tyhle ty systémy existují a je potřeba je použít. A ten, kdo pořád bude jenom zpochybňovat a já nevím co všechno, no tak je potřeba mu to buď vysvětlit a snad to pochopí, anebo potom mu nedovolí, aby to jako vyřvával do světa pořád. Dobře, já si taky myslím, že by to bylo mnohem lepší a že by prostě každý mohl okamžitě, když si zvolí toho svého představitele, zase si říkám na druhou stranu, jestli vůbec by bylo potřeba nějaký takovýto lidi tam volit, protože nejlepší by to ten systém fungoval asi, když bychom si to řídili víceméně sami na těch místních úrovních, ale je třeba patrně na těch vyšších úrovních, aby vůbec ten stát nějak vystupoval navenek, nějak byl někým reprezentovaný, tak asi tato reprezentativní funkce by tam vůbec nemusela být špatná, ale jinak asi ne. No, co jsem ještě chtěl říci, ještě se vrátím k těm demonstracím. Ty jsi řekl, že to je nedemokratický, že oni chtí zpochybnit vlastně výsledky voleb a podobně. Já řeknu takový hypotetický příklad. Co kdyby, Juro, se stalo, že by... Tam zase je to hrozně... Ježiš, co to je za rachot? Aha. Teď si představ, že by... Slyšíme se, jo, vůbec teda, nebo... Halo? Já tě slyším, ano. Tak kdo tam dělal takový rachot hrozný? Já jsem měl vypnutý mikrofon, ale mě to nešlo. Juro, slyšíme se? Jo, už je slyším. No, tak to si dělal ty ten rachot nějaký, věc tam. Tak, teď si představ, nebo představte si, pánové, že třeba jsme v reformě společnosti tady, třeba by reforma společnosti najednou získala, nebo za nějaký čas získala taky takový množství podporovatelů, třeba taky těch 200-300 tisíc podporovatelů, který by taktéž vyšli třeba na tu Letnou a tam by demonstrovali to, že chtí změnit systém. Bylo by to pak taky nedemokratický, nebo nebylo? Ptám se tebe, Juro, ty jsi o tom mluvil. No, co se týká mě za reformu společnosti, já bych nikdy tou cestou nešel. Ano. Když už, tak v rámci nastavených pravidel, které jsou dneska, tak ta změna, pokud má být udělaná a má být evoluční, ne revoluční, tak se musí jít formou voleb. Takže pokud by skutečně bylo tolik podporovatelů a lidí, kteří jsou zainteresovaní v tom, aby ten systém se změnil, tak by si vytvořili politické hnutí a s tím politickým hnutím by oslovili ostatní občany a postupně, nebylo by to třeba za rok, za dva, za pět, možná chvíl, by prostě třeba získali tu podporu ve volbách od ostatních občanů. Ale jít v této situaci jakoby na Letnou a tam někoho nutit nebo někomu nutit něco, o čem ani nic moc neví, čemu tím pádem ani třeba nemůže věřit, protože když o tom nic neví, tak těžko tomu bude věřit a tak dál. A chtít dělat takové dalekosáhlé změny, no tak to je cesta do pekel. Nehledě k tomu, že vždycky, když se dělala nějaká revoluce, tak nikdy nikdo neviděl, kdo je tam vzadu, kdo to skutečně řídí, kdo má ty opratě v rukou a kam to řídí. Jo? A nakonec se stane, že vlastně ti, kteří byli nejvíc vidět na těch ulicích nebo na té Letné a tak dále, všichni si je tam mohli nafotit, ti, kteří chtějí a jaký dneska dovedou být podrobné fotografie, o tom si nemusí nikdo dělat žádné iluze. Jo? A že si pomůže někomu skovat si hlavu do šátku a tak dále, no, tak to se velice mílí. Tak to je prostě o ničem. Jasně, já jsem jenom chtěl zeptat, jestli ty požadavky, když jsou milionů chvíle, když jsou takový, že chtí jenom bořit, jestli jsou stejně legitimní jako požadavku někoho, kdo chce naopak něco pokud konstruovat. Pokud chce někdo bořit, tak všichni, kteří si to uvědomují, že tady někdo chce něco bořit, by měli jít honem pryč od toho a nepodporovat to, protože pokud se neví, co
udělat potom jako ten další krok, čím to nahradit, nebo tu vizi toho budoucího rozvoje a tvoření nemají, no tak to je přece zase cesta do pekel. Hmm. Já to vím samozřejmě toto, já to jenom právě takhle okecávám jenom, protože já to vím samozřejmě, že to takto je. Jo, ale bohužel nikdy v minulosti se to neřešilo jinak, než takovýmto způsobem, jako to dělají dál právě ty milionné chvílek. A na tento nový způsob, který navrhujeme my tady na Svobodném vysílači a vlastně Reforma společnosti a každý další systém, který je navrhován s tím, že nebude už dál úrok nebo respektive úročený peníz, tak to lidi prostě na to absolutně, absolutně neslyší. Oni si myslí, že to je moc pomalý a vůbec, že to je nesmysl, že to je utopie, kravina, že vždycky v minulosti se to řešilo revolucema. A já vždycky říkám, ale vždycky v minulosti se taky vůbec nic nevyřešilo. Takže pozor na to, je na to třeba jít mnohem sofistikovaněji, úplně jinak a ne zase starým způsobem. Ale jak je vidět, stále to zabírá. Stále to zabírá a stále to funguje. Milion chvilek budíš nám toho důkazem. No, pánové. Máme problém. Ano. My máme problém na západě, když to vezmu v úvozovkách západ, v tom, že prostě jsme si přivykli, že používáme v životě takzvaný dvojí standardy, možná někdy i trojí, ve vztahu k jiným zemím, třeba k Rusku, nejenom k Rusku, ale k jiným zemím a tak dál. A to, co se děje třeba v Číně, tak to je špatně, co se děje u nás, je dobře, co se děje v Americe, je vynikající a já nevím, co všechno možný, jako bez ohledu na to, jestli třeba i v té Americe se děje spousta věcí, které jsou s demokratickými principama velice v rozporu, na štíru, jsou s právem na štíru a tak dál, ale to nevadí. Tam je to, to je náš, jak kdyby, jo. Ale kdyby to udělal někdo jiný, tak prostě bude problém. A pokud to někdo jiný nedělá a dělá to třeba dobře, no tak se to musí poplivat, pohánět, aby se to mohlo zase napadnout. To je problém u nás. A je to naše blbost, tady západní, protože to je ten takový ty, jeden z těch kamínků, který tu naši západní civilizaci vlastně postupně pohřbívají. A to není možný, pokud se skutečně nepůjde tou cestou třeba reformy společnosti nebo někoho, něčeho podobného, tak prostě nás to pohřbí, ať chceme nebo nechceme. Bude to jako lavina, taková je ta efekt nabalované koule, že ono je to ze začátku, je to sem, tam, najednou se to zvětšuje to množství, jo, množí se to a najednou je to lavina, která to smete. Teď jsi říkal právě o tom, o těch dvojích standardech, dvojím metru, teď poslední opravdu do očí bíjící bylo zase to, že USA ten Pompeo vystoupil a řekl, že Izrael samozřejmě to, že tam okupuje nějaký ty Golanský výšiny, nebo já už nevím, jak to tam všechno je, že tam staví ty své nové nějaké osady nebo co, vlastně na anektovaném, legálně, nebo legálně, jak bych to nazval, anektovaným území prostě začne stavět a on, Amerika to uznala, celý svět to doteďka neuznával, stejně s tím jist nedělali, ale aspoň to neuznávali. A USA teď vystoupil a řekl, že to uznávají, že to je v pořádku. Ano, takže to, tam je to v pořádku. Ale to jde do toho celkového obrazu toho, ano. Co se nyní děje. Prostě unipolární svět skončil. Spousta lidí si to vůbec neuvědomuje. Nastoupil jako mnohopolární svět. Multi, ano, multipolární. A on, ať chcou nebo nechcou, tak on jde hodně pod taktovkou vlastně osobního příkladu Putina, jo, a Číny. Jako Xi Jinpinga, nebo si to říkám dobře, to je jeho jméno. Tak to těch dvou mužů se ty změny vlastně dělají, ale dělají se na základě vlastně jakoby potřeb té globální vlády. Jo, ale globální vláda není vláda v Americe, ani v Praze, ani nikde, je to jiná vláda. O té se můžeme bavit třeba někdy jindy, nebo možná jiný pořady o tom máš. Takže o tom něco třeba lidé už vědí. Ale chci tím říct, že ten svět se mění a Trump, tím, že je prezidentem Ameriky Trump a dělá ty věci tak, jak dělá, tak on je dělá velice dobře, protože Amerika, s Amerikou se musí stát to samo, co se stalo se Sovětským svazem. Amerika se prostě musí rozpadnout. A je ano, to otázka ne desetiletí, ale je to otázka roku, dvou, možná tří let. Musí se to stihnout vlastně za doby éry
Trumpa, protože Trump byl na to speciálně vyškolený, a takže o nějakých svobodných volbách a tak dále zase si můžeme nechat akorát tak někoho vykládat, jo. Ale buďme rádi za to, že je tam Trump a že to dělá tak, jak to dělá, protože kdyby tam byla Hillary, tak dávno byla třetí světová válka, protože to je úplná megera, která prostě jako vidí všude jenom krev a to uspokojuje evidentně podle toho, co dělala a dělá i nyní. Jo? Hmm. To, co oni tam dělají teďka s tím impeachmentem a tak dál, no to je všecko zase jenom nahrává tomu Trumpovi a pomáhá mu to, i když to navenek vypadá jako, že je to proti němu. Ale veme si, jaký jsou to demokratické principy, když proti prezidentovi vlastní země stojí jakoby kárnej senát, složený z jednobarevné politické partie. Tam není žádná opozice. Demokratů. Je to prostě... Jo, to je takzvaná demokracie. K tomu ano, jako k našemu etalonu. My jsme blázni, úplně blázni. O Rusku budeme mluvit jako o Putinově Rusku, teroru a nevím čemu všeckému. Kdyby u nás byla tolik demokracie, jako je v Rusku, tak bychom si mohli pískat. Kdy jsi tam byl naposled, Juro, v Rusku, jen tak pro zajímavost? A za jakým účelem? Před 15 měsícama a byl jsem tam obchodně. Obchodně. A viděl jsi to tam, sledoval jsi to tam, takže... Tak já to sleduju od 82. roku, když jsem tam jel poprvé, teda prvního roku, když jsem tam jel poprvé, žil jsem tam 5 let a tak jsem tam jezdil velice často a projel jsem celou Ukrajinu, projel jsem celý Pobaltí tak dál a znám mentalitu těch lidí všude, vím, jaký měli vztah jako třeba obyčejní lidé, já nevím, na Ukrajině vůči Rusům nebo Pribaltové vůči Rusům a tak dál, tam nikdy taková nevraživost nebyla, toto všecko udělali uměle, idioti, vytvořili. Zneužili situace a možnosti, aby se zviditelnili, aby se dostali k moci a štvou jeden národ proti druhému. Ale od cara nikdy se nestalo, že by nějaký národ za cara byl zlikvidovaný, připravený o svoji kulturu a tak dále. Naopak, když si vezmu třeba jenom Kazachy, Kazachstán, to nebyl nikdy stát, v 52. roku získal svoji, teprve začala jeho písemná kultura, jo, a bylo to zase za Sovětského svazu. Nikdy na tom teritoriu nezahynul žádný národ. Vždycky dostal nějakou podporu, aby se mohl rozvíjet a kulturně vlastně vyvíjet v těch svých nějakých tradicích a tak dál. A bylo to vždycky, bylo to za cara i za bolševiku. Co bylo za Angličanů a dalších západní civilizace ve svých koloniích, jak dopadla Indie, jak tam dopadli Indiáni, jak dopadli Africi, jak dopadli Indiáni v Americe, jak v Africe dopadali ty kolonie a tak dál. Kdo vymyslel vlastně, kdo byl autorem těch koncentračních táborů? Myslíte, že to bylo v Rusku nebo vymyšlený gulag Solženicynem, který je napsal v Americe? No to pokud to někdo myslí, tak to je blázen. Autoři a realizátoři prvních koncentračních táborů byli v Anglii. Jasně, rozumím tomu. Já jenom slovo jako Liborovi, ten byl dlouho sticha. Libore, zapni si mikrofon, prosím. A pokud tomu něco chceš říci tady k tomu tématu, který jsme tu brali, než začneme vlastně potom s tou vlastní reformou. No, já bych k tomu snad jenom tolik. Je to samozřejmě pravda, co říká Jura, navíc já říkám rovnou, já jsem teda v Rusku nikdy nebyl, na rozdíl od něho, takže ty osobní zkušenosti nemám. Ale dívám se na to trošku z nadhledu. Takže jak si obecně si myslím, že je velmi špatné takzvaně adorovat nebo nějak nemístně oslavovat, ať už tedy Rusko nebo USA. Ano? Protože dneska dá se říci, že tak to, co dělá momentálně Trump, tak opravdu je něco, co ten svět to jsou změny, které ten svět potřebuje, aby se nějakým způsobem zlepšil. A má tam samozřejmě obrovskou, jakoby, je tam obrovská síla, která stojí proti němu. Ano? A zase nedá se říct, že by to bylo jenom, zase to tam není jenom, jako, že jsou jako lidé pro něho a proti němu, nebo respekt takhle. Tam je to spektrum je velice široké, ano, těch jakýchsi zájmů, které si tam ty jednotlivé skupiny hájí, ty korporace. A úplně stejné je to v tom Rusku. Ano, tam se prostě Putin o něco snaží, a je tam celá řada zase korporací, celá řada mocných skupin, kterým on vadí a kteří se zase snaží jít proti němu. Ano, a kteří vlastně nějakým způsobem to třeba i táhnou. Ano, jakoby s tím deep state americkým a snaží se vlastně nějakým způsobem, ti to tam platí, to rozvracení a podobně. A to zase podobně jako třeba i ty miliony chvílek, ať si to chce, co chce říká, nebo je faktem, že ty peníze prostě zdaleka nestačí. Ano, a minimálně ten start celého toho hnutí, tak jak to začalo, to ještě oni žádnou podporu k tomu neměli, ani oni už nějaké peníze museli mít, aby to v tomhle formátu rozjeli. Ty od někud museli dostat.
To znamená, že to někomu muselo stát za to, aby to zafinancoval. Mm. A, takže chci říct jenom toliko upírat, jakoby, respektive vidět ten svět takový jakoby černobíle. To znamená, tady bohužel u nás je skupina lidí, kteří skutečně vidí jakoby to světlo v té Americe a mají dojem, že prostě to nejhorší, co může být, to je to Rusko. Ano? To je pohled špatný, ale úplně stejně, jako dneska říká, že Rusko to je to, co tam to všechno dělají dobře, ano, a to je to, to je to, to, to je fajn, tam se na tě, o ty se musíme opřít a ti Američani to jsou zloduší. To také není pravda, ano, protože konkrétně tak, jak se dneska ta situace vyvíjí, je to tak, že ta Amerika skutečně bude zažívat těžké časy. Ano, bude zažívat těžké časy a dopadne to tam na ty běžné lidi. Ano, to na ty běžné lidi, kteří svým způsobem, to nejsou lidi, kteří by nám chtěli nějak škodit, ti chtějí taky žít svůj život a jinými slovy, ty změny, které se teď jakoby připravují, nebo i ten systém tak, jak byl nastaven, tak byl vlastně škodil jak těm Američanům běžným, tak i nám, protože ta síla, která vlastně zatím vším stojí, ta se nedá lokalizovat do Ameriky, do Německa, do Británie nebo kamkoliv jinam. Ne, to je prostě nadnárodní klika tady tahle ta. A která v podstatě, dá se říct, vlastně celé to USA také vlastně jenom zneužívala, si z toho dělala svůj štít. A oni na tom svým způsobem vydělali, ale zase ne, jako ne všichni, ano, protože zase na rozdíl od toho Ruska, já jsem v té Americe byl a sice velice krátce, ale to jsou obrovské rozdíly, obrovské taky, jakoby, to jsou ty rozdíly sociální, které tam existují, ty jsou neskutečné, ano, či úplně stejně, pokud někdo viděl slamy třeba, nevím, něco zbyten, nějaký chajdy, zbeden něco v Rusku, no tak v té Americe to uvidíte také, když se teda umíte dobře dívat, ano, akorát samozřejmě to není uprostřed velkého města, ale to na okrajích těch měst. Takže ono, jakoby říkám, jako ne, špatné je si nějakým způsobem idealizovat jak to Rusko, tak tu Ameriku, ano, ale ať tak nebo tak, v současné době, aspoň za mě, já skutečně, když už bych tedy někomu měl spíš připsat ty plusové body, tak bohužel to musím udělat tomu Rusku. Ano, protože momentálně ta Amerika, právě protože vlastně se dostala momentálně do mnohem horší situace, mimochodem, než je to Rusko, tak samozřejmě kope kolem sebe a tam opravdu je skupina lidí, kteří přicházejí o moc a pochopitelně se jim to nelíbí. Ano, a tím pádem potom vlastně už se neohlížejí vlevo vpravo a snaží se zachránit za každou cenu sebe a říkám, na kohokoliv jiného se neohlížejí. Takže na tyhle ty v současné době jakoby spolehat na tyto, to je jakoby ještě horší, než tedy spolehat na to Rusko. Ano, já to říkám a my to tady říkáme neustále, neabsolutizujme někoho, ale porovnávejme, ano. Vždy zkoušejme porovnávat. Když něco je, tak si říct, a jak to vypadá tam, jak to vypadá tady, jak to vypadá tady, ale když slyšíme nějakou kritiku, nejlépe z České televize nebo podobně na tu jednu stranu, a kritika je pouze na jednu stranu, že to víme všichni, tak je třeba vždy hledat, jak to vypadá i jinde a porovnávat, nikoliv to dávat jako absolutní. Ano, s tím naprosto souhlasím. Dobře, pánové, ten začátek tak nějak byl, jde o to, abychom nastínili, proč vlastně celá ta reforma společnosti nebo ekonomická reforma, kterou tu dneska se budeme snažit tak trochu prezentovat, proč vzniká, nebo proč vznikla, ono už je to 10 let, když vznikla. A vlastně, ať si to řekneme, jak chceme, situace je taková, že se to nikam nepohnulo, to povědomí o této reformě společnosti. Prakticky se to nikam nepohnulo, ať jsme se o to z kraje snažili opravdu dost, vy to dobře víte, pánové, co jsme dělali, ale nemělo to žádný valný význam, přestože to bylo naprosto konstruktivní, řešící prakticky celou tu situaci, která by bývala vůbec nemusela nastat, kterou tu máme dnes, ano. Kdyby se to změnilo, tak jsme byli úplně někde jinde. Někdo možná řekne, no, to víme, kde by jsme byli. Ale nemusí to být pravda, že by to bylo horší. My stále doufáme, že by to bylo podstatně lepší. Víme o tom, že tento systém současný, to vidíme všichni, že k ničemu dobrému, lepšímu to nespěje. Čili je to čím dál tím horší, ať se děje, co se děje. Ano, ať jsou volby, nevolby, cokoliv.
A tak tu máme jistou naději, že to, co ještě vyzkoušený nebylo, a co je tak trochu opodstatněné, je to dost logicky opodstatněné, za chvilku to uslyšíte, jak to všechno by mělo fungovat, tak tady je vlastně jaksi naděje, že tady by to fungovat mělo. Ve zkratce tomu řeknu tak, víme, co nefunguje, ale nevíme, co by mohlo fungovat, jestli by to fungovalo opravdu dobře. To nevíme, ale víme, co nefunguje. Ano, takže co je lepší pro nás? Vždy to, že aspoň doufáme, že by to mohlo fungovat lépe něco jiného, když toto, co v současné době je, nefunguje. A to již víme. No a já bych teď předal slovo asi Jurovi zpátky. Mohli bychom, Juro, tak trochu začít zase od začátku, protože je vidět, že lidé to stále dost dobře nechápou, nebo to je pro ně komplikovaný, nebo prostě mnohem snaží je jít na tu Letnou a říct Babiše do koše a nevím co všechno. A to je pro ně velmi jednoduché, ale zeptáme-li se jich na to, co dál, tak bohužel nikdo z nich to absolutně neví. A přitom jsou to velmi inteligentní, chytří lidé, s kterými jsem se tam, ne tam, já tam nebyl, ale když potom přijeli zpátky z té Letné a začali agitovat neskutečným způsobem, já jsem shodou okolností byl v jedné restauraci, kam přijeli a neskutečně to tam jeli namakaný a hned to začali agitovat, že toto je třeba, toto je třeba, rozdávali letáky a placky a nevím co všechno. Já jsem se jen tak zeptal, že já vím, co jste tam chtěli, jaký máte požadavky, ale teď mi řekněte, co by se mělo dít potom, co by se mělo nastat. No, oni řeknou samozřejmě, je třeba vyhodit ty a dát tam někoho jiného. No, a je to pořád dokola, to už jsem tady samozřejmě o tom mluvil kolikrát. Prostě si neuvědomujou, že chyba je systémová a že když v tom systému, ať se vymění kdokoliv za koukoliv, tak pořád je to v tom systému a pořád s tím nikdo nic nemůže udělat a pořád tady v tom budeme plavat a pořád to bude čím dál víc jaksi do kopru, protože všichni dobře víme, že tento systém má v sobě zabudovaný jakýsi samodestrukční vir, což by se mohli nazvat právě tím ty úroky nebo něco takového. No a Juro, já už ti dám slovo. No, děkuji. No, já jestli jenom můžu, říkal, právě by bylo možná vhodné, aby právě Juro si řekl vlastně ty pohrudky, co tě vlastně k tomu vedlo. Ano, přesně tak. Tady vlastně se z toho vlastně navrhnul. Přesně tak. Jaký k tomu byly to, no, pohnutky, ano. Tak já jsem, měl jsem k tomu pohnutky různýho druhu, i osobní, i pro tom takový ty, no, spíš objektivnější, že jsem začal hledat a kopat v tom systému stávajícím, jak on funguje a tak dále. No a ty osobní byly ty, že dělal jsem nějaké projekty a ne vždycky oni vyšli tak, jak jsem si představoval, tak, jak bylo aj jakoby naslibováno třeba ze strany financujících ústavů a podobně. A když to nedopadlo dobře, tak jsem si začal vlastně pokládat otázky, jak je možné, že to tak skončilo, když všechno mělo být jinak. No a pak jsem vlastně postupně odkrýval takový ty jako věci, možná bych si dal říct, jakoby za oponou, jak ten systém funguje, kdo ho vlastně ovládá a že i můžete mít sebelepší projekt podnikatelský, který by mohl udělat třeba pro lidi hodně dobrých věcí a tak dál. On zrealizovaný nebude, protože prostě on nejde do takové té, jakoby, té globální koncepce vývoje v té dané zemi a tak dál. Prostě pokud se podívá člověk po celé země kouli, tak jsou určité oblasti, které jsou zaměření třeba, nevím, na strojírenství bez ohledu na ekologii, to byla vždycky vlastně jakoby Čína, jo. Pak jsou oblasti, které jsou pro kulturu, nebo oblasti, které zase jsou jakoby sportoviště, oblasti, které jsou na odpočinek, jo, rekreaci a tak dál. A ono, ať chceme nebo nechceme, je vidět, už tady z toho je vidět, že vlastně v rámci té zeměkoule nějaká ruka nějakého hospodáře v uvozovkách prostě jakoby existuje. No a když se potom do toho jde prostě hlouběji a zhání se různý informace nejenom na internetu, ale třeba i přes nějaký knihovny a podobně. A čtou se i knihy, které jsou třeba charakterizované jako, že jsou závadný a nesprávný a že jsou vymyšlené a tak dále. Když budu konkrétní, tak třeba teď mě to co vypadlo. Protokoly sionských mudrců,
jo, tak tam, je, tam se říká prostě o nich, že je to zaprvé zakázaná literatura, že je to všecko smyšlenka a tak dál. Bez ohledu tady na toto, pokud si je někdo přečte, a přečíst si může i v češtině, pokud nechce v originále a tak, tak i v češtině jsou udělány teda překlady na internetu dostupný, tak pokud si přečte všechny ty protokoly, tak nic jiného se po revoluci v 89. nedělo, než to, co tam bylo předepsáno. A předepsáno za účelem toho, aby daná společnost, jedno jestli to byla naše nebo kterákoliv jiná, která jde takzvaně do těch revolučních změn, byla pohlcena plně tím globálním finančním systémem a byla jim zotročena. Proto taky vznikly zahraniční půjčky, my jsme se ze země, která byla věřitelem, stali dlužníkem a dneska máme takový obrovský dluh, který de facto no, je hodně, hodně složitý říct, za dlouho bychom byli vůbec schopni třeba splatit a z toho trockého jha se dostat. Jo? Takže to je jenom takhle jakoby na úvod, proč jsem se tomu začal jako tak nějak jakoby věnovat. Řekl bych pár slov ještě k tomu, co třeba i v těch protokolech sionských mudrců je zvláště zvýrazněno, a je to vlastně text, který byl už někdy zveřejněný nebo přeložený v roce 1905-1906, čili už je to dostatečně stará záležitost. A už v té době se tam hovoří v těch protokolech o tom, že je potřeba vytvořit v rámci společnosti nebo předhodit jakoby takovýto liberální hnutí, protože liberalismus v tom pojetí je ten správný jed, který rozleptá a rozežere každou společnost, byť by měla v sebe lepší záměry. Jo? A potom druhá věc je ta, svobodné volby v té podobě, jaké se i dneska u nás aplikují. 4 roky jdeme tam, 4 roky jdeme jinam, pak zase se to někde nějak jako zašmodrchává, pak zase jdeme tam, pak zase jdeme jinam a neexistuje žádná jednotící idea, žádná vize nebo cíl, ke kterému by se dlouhodobě směřovalo s tím dopadem, že bez ohledu na to, jestli by zvítězila levá nebo pravá, tak pořád by tu společnost jakoby tlačila směrem k tomu vzdálenému cíli, ke kterému by se chtěla vlastně jakoby dostat. Jo? A ten cíl může být jako různý, tam můžou být různý, nebo může být složený z víc zbýt svou žádavku, ať už je to jako z oblasti morálky nebo z oblasti technického pokroku a podobně. Jako, jo? Tady toto u nás není. Paradoxně za socialismu, který se teda tady budoval po 68. roku, tak ta díky tomu, že byla uzákoněna jenom jedna strana, tak paradoxně v určitým ohledu, možná značně přeneseně, ale paradoxně tady byla jednotící idea, byla to vlastně taková nějaká ideologie státu, která ten stát někam posouvala. Každý stát, který žádnou jednotící ideu nemá, nebo tu spojovací, nebo tu vizi, tak nikdy nedopadá dobře, nikdy se nerozvíjí dobře, nikdy neprosperuje a vždycky je podřízený někomu jinému. A je to jedno, jestli je to podřízený na západ, podřízený na východ, nebo na jih, nebo na sever. Jo? To je potřeba si uvědomit. A reformu společnosti jsem proto začal koncipovat jako úplně nový systém. Systém, do jehož základem bylo to uvědomění si, že vlastně nemůžeme nikoho nikdy do něčeho nutit, co on nechce. Prostě každý jsme jiný. Už když se narodíme, vyrůstáme v různých rodinách, chodíme na různé školy a tak dále, tak vždycky to okolí nás potom nějak ještě nějakým jiným způsobem formuje. Takže nemůžeme se rozvíjet třeba tak, jak bychom chtěli od narození, kdyby tady teď ty vlivy nebyly, ale prostě ty vlivy jsou tady vlivy tradic v různých kulturách a podobně, tak prostě každý z nás je nějakým způsobem jiný. A my, aby jsme našli nějakou tu jednotící ideu, tak vlastně musíme mít nějaký základ, který nám umožní realizovat sebe sama a uvědomit si, že pokud my sami se chceme realizovat a můžeme se sebe realizovat v nějakém tom systému, tak aby jsme byli správní jakoby lidské bytosti, tak bychom měli umožnit to samo i těm ostatním. Prostě říkal Libor na začátku, neškodit nikomu jinému. Jo? A tady toto je základem toho navrhovaného systému. Já jsem si uvědomil taky, že ten systém, který dneska tady existuje, tak to není systém, který by byl stvořený Bohem, ať by třeba církev říkala kterákoliv, cokoliv. Není to stvořený Bohem systém, ale je to stvořený systém člověkem zlým, kořistnickým, vyznavačem zlatého telete, prostě bestií, která bez ohledu na cokoliv v zájmu svých
naplnění svých vlastních egoistických cílů, klidně potopí ten stát, nebo tam tu společnost rozvrátí, rozbombarduje tam toho, nebo tam onoho, zahubí miliony lidí a jí to jedno. Takový systém by Bůh nikdy nestvořil. Ale přitom ho stvořil. Přitom stvořil i tento a je na nás, abychom si vybrali. My máme volbu. Bůh to stvořil určitě. Bůh stvořil všechno, co tu máme podle mnoha lidí a já tomu i věřím. Takže stvořil i toto, ale je na nás, abychom si vybrali. V tom máme tu svobodnou vůli. Ano? A... No a prostě takže já jsem postavil jako do jakoby základ té společnosti na tom, co jsem před chvíli řekl, aby vlastně se každý člověk mohl v rámci té společnosti sebe realizovat. Mm-hmm. A vlastně začal jsem se dívat i na ty procesy, které se odehrávají mezi lidima jako jinýma očima, než je to v tom stávajícím systému. Jako dneska liberálové, to jsou, podle mě jsou to zločinci, kteří by skutečně měli za ty svý činnosti, co dělali proti lidem, jako nést svým způsobem taky nějaké důsledky a následky a ne jako jenom jakoby kosmeticky, ale měli by to pocítit na vlastní kůži. To, jak se rozděluje společnost, jak se ožebračuje zbytečně společnost, je tady vznikly obrovské masy lidí, kteří jsou bez domova, kteří se tady toulají prostě po ulicích, nemají žádnou už naději na to, že se to nějak zlepší, že prostě nějakým způsobem chřadnou až prostě do toho svého konce, že jsou tady vlastně miliony lidí postižených exekucemi a tak dále, zase úplně zbytečně, jenom protože to nějaká tlupa s prominutím debilu schválila v určité době nějaký zákony, které nefungují v jiných zemích v takovémto podobě jako u nás, no tak to je zase ta věc, jo, když si lidi, kteří nemají vize, kteří nemají znalosti, dostanou k moci a myslí si, že jsou teďka ty nejchytřejší, nebo úvahy v rámci dnešního systému, že ministr může být dokoliv, protože má kolem sebe poradce, no to jsou takové fantasmagorie neskutečné, které mají obrovský negativní dopad do společnosti, že si ho v první chvíli třeba většina lidí ani neuvědomí a myslí si, že to potom spraví tím, že jde na Letnou jako, a nechá se tam vést zase lidima bez vize. Jo, to prostě úplně strašný. No ale ty jsi říkal, Pavle, že už je to 10 let a že nějaký posun žádnej tady v tom není, já nevím, já bych to tak až úplně neviděl, protože jsou určitý signály, že něco se vlastně kolem té reformy děje a nemusí to být jenom přímo ve spojitosti s tou reformou, ale když se podívá člověk po světě, jaká je ta snaha vlastně při tom rušení toho unipolárního světa, nahrazování ho tím multipolárním, tak jsme teďka v nějaké době, která je vlastně taková ta přelomová, je to taková ještě ta šedá zóna, kdy všechno úplně není vykrystalizováno, to nové, neví se úplně až, jak to tak třeba bude vypadat, ale ty snahy určitých států a jejich čím dál víc jsou takové, že se snaží postupně odbourávat dolar, čím vlastně to je ten základ jako likvidace toho stávajícího finančního zlodějského systému, prostě od něj se odpoutat a začíná to mít čím dál takovou tu větší rychlost, jako jak se to začíná jakoby aplikovat a tlačit na to, aby ty státy se jako tady v tom ekonomickém hledisku osamostatnili nebo osvobodili. Další je tady čím dál větší tlak na to, aby obchodovali státy ve svých vlastních měnách. To znamená, že nevyzdvihuje se do popředí třeba jenom juan, rubl nebo nějaká jiná měna, ale začíná se uvažovat a i realizovat, že třeba i se státama třetího světa se začne obchodovat v jejich měnách. To je i podstata reformy, že obchodovat s partnerem zahraničním v jeho měně, protože to není nic, k čemu bychom potřebovali převodní páku nějakého eura nebo nějakého dolaru a potřebovali bychom tím pádem posílat nějaké desátky do Washingtonu nebo do Bruselu a tak dál, když si to můžeme všechno ošefovat pěkně sami napřímo s tím daným obchodním partnerem nebo s tou obchodní zemí nebo spolupracující zemí, s tím, že stejně my můžeme využít i tu měnu, která je nekonvertibilní v dnešní době, jako na světových trzích, a to tím způsobem, že my dovezeme třeba nějakou technologii, já nevím, do Zimbabwe, dostaneme jejich měnu ve velikosti nebo v množství, kterou si dohodneme, bude to dohoda dvou partnerů, a my tu jejich měnu zase zpátky vrátíme do jejich země tím, že se tam pojede, pojede řada našich spoluobčanů třeba na dovolenou nebo na nějaký zájezdy a tak dál a bude potřebovat tu měnu jejich, tu místní na to, aby si tam mohla něco koupit, aby tam mohla žít a tak dál. Čili začíná tady nějaký obměn, které
jako ekonomické, které je základem k tomu, aby se začaly obměňovat třeba kulturní vztahy, sociální nějaký rozvojový programy a tak dál. Jo? Takže vůbec nepotřebujeme k tomu dolar, nepotřebujeme k tomu vůbec euro, nepotřebujeme někomu posílat nějaké desátky, odpustky a podobně. I kdybychom si vymysleli svoji vlastní měnu, tak i ta nám to umožní. Mm-hmm. Jasně, já tomu rozumím. Problém by asi byl, kdyby to fungovalo na západě, jako to funguje teď, s tím, že oni by nám neumožnili, že by nám dali zákaz s nima jaksi obchodovat. A když ne, no tak prostě zrušíte... Tak co se děje? No, tak co se dneska děje? Dneska se děje to, v momentě, kdy si někdo dovolí něco udělat jinak, než chce ten globální establishment, tak no, sankce. Tak americké sankce. Ano, přesně. Jenomže ty americké sankce, zase když si vezmeme v poslední době jejich dopad, tak je úplně vždycky opačný. Ano, to znamená, americký sankce, který v roce 2014 zavedený proti Rusku, měli Rusko izolovat, měli Rusko položit na kolena, vlastně byly příčinou toho, proč Rusko v uvozovkách raketově ekonomicky posílilo, stalo se soběstačným, nezávislým a získalo podstatnou dávku větší suverenity, než mělo do té doby. Protože ono se muselo spolehnout na své vnitřní rezervy, na své vnitřní síly, zmobilizovat je a vlastně využít. Jo, čili paradoxně sankce v roce 2014 posunuli Rusko obrovským způsobem v kladným smyslu dopředu. Nejenom ekonomicky. Naprosto souhlasím. A tak dál. Jako jo, čili pomohli udělat z Ruska onu supermoc, supervelmoc, která dneska rozhoduje de facto o všem a nic v rámci zeměkoule není možné řešit bez jeho názoru. Jo? To se stalo. Ale on to byl ten záměr vlastně zase k tomu, aby se ukázalo, že Spojené státy jsou absolutně nespolehlivý obchodní partner a nejen obchodní partner. Jo? Prostě oni se snaží ukázat, že svět nemusí mít strach říct Americe ne. To je pravda. A to se čím ukazuje. Ano? To se ukazuje. A to se ukazuje a to je zase ten tlak na to, aby ta Amerika se rozpadla a přeformátovala jiným způsobem. Jo, prostě, ať chceme nebo nechceme, musíme připustit a ta globální moc to evidentně musela si uvědomit taky. Tak způsob, americký způsob života znamená, že nějaká 5% obyvatelstva spotřebovala 95% potřeb celé země koule. No, jak dlouho to může vydržet? Zájmu zachování života i té globální elity i jiných zemí prostě není možný toť ten způsob života Americe dovolit. Mm-hmm. Yeah. Když si vemeš, jak je ten systém propojený, tak vem si, v momentě, kdy platíš platební kartou, Visa nebo různýma těma, kolik si myslíš, že jde do kapsy tomu globálnímu systému? Minimálně 0,045% z každé transakce. No to je z těch transakcí, ale... Kolik trilionů je to za den? No tak samozřejmě, to víme dobře, kolik to je. No, nicméně, když jsi se bavil o ty spolehlivosti té Ameriky, tak teď se to ukázalo naposled s těma Kurdama, že jo? Když tam oni, to byli veliký jejich chráněnci, no a když se to nehodilo, no tak prostě hodili přes palubu. Já neříkám, jestli to bylo špatně nebo dobře. Já říkám, že je zradili, stejně jako nás zradili Západ před válkou, že jo, Mnichovská dohoda a podobně. Takže tady je evidentně vidět a ukazuje se to čím dál tím víc, že ty Američani jsou prostě naprosto nespolehliví. Teď včera nebo přivčírem vyšlo najevo, že oni se nakýblujou do Jižní Koreje asi s 18 tisíci nebo s 18 tisíci vojákama. Samozřejmě pochybuju, že by je tam někdo chtěl. A teď vyšlo najevo, a nevím, jestli jste to četli, že po té Jižní Koreji chtí za ochranu zaplatit, já nevím kolik, asi 4 miliardy dolarů nebo kolik ročně, že chtí platit, aby jim tam za to platili, že je tam ochraňují. No to co od Japonců taky, no. No od Japonců taky, no, ale ta Korea prostě řekla a dost, nebudeme nic platit. Tak oni zvažují, že tam odsud aspoň ta část těch vojáků odejde. No ale to je to, co je potřeba, že jo? To bychom taky ale chtěli. Ale to je zase ten záměr, to je ano, zase ten Trumpův záměr. Musí nastavit podmínky takové, které jsou pro ty země nepřijatelné, aby ty země začaly být jakoby neposlušný. Ano, jo? A tím ano. Zase oni pomáhají reformátovat tu Ameriku. Ano. Má to svůj význam, samozřejmě. Jak jste o tom bavili,
I v Americe je vlastně ten Deep State, má obrovskou sílu, on má tam je setrvačnost, odpor tomu, co ten Trump dělá, tomu, co má udělat, jako jaká jeho úloha a tak dále. To samo má Putin v Rusku, tak jak správně říkal Libor, tam jsou obrovský ty liberální klany a tak dále, který se snaží prostě poštvat národ proti Putinovi a dělají to úplně idiotskýma způsobama, ale spolehlivě fungujícíma. Mm-hmm. Jako myslet si, že Putin a vláda v Rusku je jedno a to samo, to je hluboký omyl. Putin, který třeba vydá úkaz, nějaký ty svý úkazy nebo ruský úkaz, no, příkazy a tak dál, výnosy, tak oni se nerealizují v plné míře. Tam když dělali, myslím, před rokem dělali nějakou inventuru, tak se zjistilo, že byly zrealizovaný pouze 35%, a to byly výnosy, které měly ozdravit ekonomiku země. A neudělali se, těch 65% nebylo uděláno, protože tam byl vliv vlastně odporu vlády. Sama vláda to brzdila. Prostě tam se vydají obrovské množství peněz na cílové projekty třeba v zemědělství a ty se nikdy nedostanou k tomu farmáři, protože jsou rozkradeny v tom systému, který z hora dolů, jak to jde. Jako jo. A teprve teďka v posledních letech se začali ty lidi, kteří to kradou, postihovat, proto je tam tolik výměna gubernátorů, jsou tam vlastně zavírání za korupci lidí a tak dále. A i lidi vysokého ránku, nebo ministr, že ten ekonomiky taky je zavřený a podobně. Lidi z toho bývalého KGB, teďka FSB, jako agenti, jo, u nich našli třeba, nevím, 4 miliardy dolarů jednom bytě a podobně. Toto všechno byly peníze nachystané na takzvaný ruský Majdán proti Putinovi. Ale jak oni to dělají? Jak se mění nálada, aby se jako odstavil Putin, který je brzdou vlastně k rozvrácení Ruska a rozparcelování Ruska? No, dělá se to jednoduše. Vláda vydá nařízení, že se zvyšuje třeba cena pohonných hmot. Cena pohonných hmot v Rusku ve velmocí, jako jeden z velmocí naftové a plynové, tak je vyšší, než je třeba v Evropě. Jo, absolutně nesmyslný ten, nebo udělá se důchodová reforma jako u nás a úplně uměle se navýší odchod do penze na léta, kterých se většina těch Rusů ani nedožije. Jo? Mm-hmm. Toto jsou věci, které se záměrně dělají proto, aby se spotky jako normální lidi naštvali Putina. Ano. A takhle se to dělá. Jenomže Putin je jiný hráč, jiné úplně úrovně, než oni si myslí, a on to vždycky nakonec využije vlastně ve prospěch toho, té země, toho národa. Jo, takže i když on třeba rok a půl nic neříká, nedělá, on připravuje a pak udělá. Jo, a ono to vždycky dopadne jinak potom, než si ti liberálové myslí. I to, co on řekl teďka nedávno, už jsme to zmiňovali v tom minulém pořadu, při jeho interview tomu německým novinám, že je konec liberalismu. On to nemyslel a on to i pak vysvětloval a už se to zase u nás se to neřeklo, ale jsou videa, kdo umí rusky, tak si to může poslechnout. On vysvětluje na veřejných fórech, těch ekonomických, které byly třeba v Soči, to bylo, co se týkalo Afriky, nebo byli ve Vladivostoku, byli v Leningradě, že a tak dále. Tak on řekl jasně, že on nikde neprohlásil, že chce, aby byl zničený liberalismus. On jenom prohlásil to, že není možné, aby hrstka lidí s liberálním smýšlením ovlivňovala životy zbylé většinové společnosti. A to takovým způsobem, že jdou proti ním. Dobře, máme tu telefon, takže já beru telefon, i když těžko se na něco Čestmír bude moc už zeptat konkrétního, protože jsme ještě nic skoro neřekli, tak prosím, Čestmíre. No, je to dost. Tak říkej. Takže hele, první je tady, jak teda Trump tam požaduje, rozumíš mi, ty peníze, jo, za tu ochranu, tak jak to, že my máme normálně schodek 40 miliard, protože proč naše nomenklatura to nepožaduje taky, když máme vojáky v Afganistánu, v Iráku a tak dále, jo, takže když to budeme požadovat, máme snížený pak normálně rozpočet, anebo oni nám řeknou, že to teda nechceme, tak ať ty vojáci zmizej odtamtuť, jo. No, to je stejný, no. Tak. Stejný, no, no, ano, to je stejný. Tak, teď bych chtěl se zastat jenom jedné věci, teda to je ten milionových chlívek, jo, který tam vlastně říká, a to je ten náš volební zákon, rozumíš, jo? Protože já bych ho vydal matematicky a ne tak, jak je. Zase si to zvolila ta rejdová normálně, jo, jako arena, jako nomenklatura, protože nějaký 5% a tohle.
když přijde k volbám normálně 40% lidí, tak budeme mít jenom 80 normálně, jak se říká, parlamentu lidí a budeme je brát, rozumíš mi, to, že na každého vyjde tolik a tolik těch hlasů, když se tam dostane. Ne, to je správně matematicky. A ne, aby tam přišlo 40% lidí a 60% lidí, kteří nevolili, tak se rozdělí mezi další normálně teda to, ty lidi tu stranu, jo, to nevolili. A za druhý, už to tady říkám víckrát, je to špatně, protože oni, co nám dávají k tím volbám, tak to jsou jejich tikety, kde vlastně tu první cenu nevyhrajeme. Proto jsem říkal, že to má vznikat ze spoda. Jo, jako tady máme družstvo, tak si tady řekneme, hele, my ti dovolit posíláme tady ty a tady ty, jo, rybáři budou posílat toho a toho a z toho vznikne tohleto nahoře, protože to není pravda. A teď ta věc, jak tady mluvili jste o té jedné straně, když uděláme tady tu společnost, takže ono, když se vlastně zamyslíme nad tím, tak když tady byla ta jedna strana, tak to vlastně bylo, jako i kdyby tady nebyla. Jo? Protože co uděláte? Vy uděláte reformu a budete se ptát lidí a zase to, rozumíte, jako tenkrát. A tenkrát museli všichni volit, jo? Jo? Jestli jste pochopili normálně tu moji myšlenku, jo? Protože když nechceme stranu, tak vlastně volíme všechno z lidu. No a tenkrát vlastně, že jo, ten lid zastávala ta komunistická strana, ačkoliv tady komunismus nebyl, jo, tady socialismus. No a teď, když si tam vypočtete třeba to je další, jo, jako ten Izrael, já to sleduju už od svých mladých let a už jsem naštvaný, že všichni jsou normálně proti, všem to vadí, ale nikdo proti ním nikdy neudělal sankce. Tak na co tady bylo to OSN? Proč Česká republika neřekla, hele, vy jste zabrali tamé věci, tak buď teda my si zabereme u vás něco a nesmíte protestovat, jo, anebo to vraťte, teď to není vaše, jo, a nikdo to neudělal z těch států, ani z arabských, rozumíš mi, ani z těch afrických, nikdo nic tohle to neudělal, jo, a jinak jsem, no, a jinak jsem si, no tak jsou tam zbytečně, tak na co je tam máme, že jo, na co je OSN, protože Izrael si udělá atomové bomby, už víme, že jich má přes 100 a nikdo nedá sankce žádný. A tady na nějaký Irán, který se chce obohatit a udělat to, aby na něj neútočil, protože víte, jak to dopadlo, jo, jak se říká s Koreou, když konečně věděli, že už něco má, tak už si nikdo nedovolí, protože já, když budu tady vedle mít, jo, jak se říká, zahradu vedle chlapa, který má vzduchovku a kulomet, tak prakem se na něj nedostanu, že jo, tak mě bude vyhrožovat. No tak teď už, jo, proti té Koreji taky nic neudělali, jo, a už se od toho distancovali. No tak jo, tak to vypadá, že všichni si budeme muset asi udělat atomovky, aby ta Amerika šla tohle. Já vím, oni to vymysleli dobře, víš, já tě jenom chci říct, hele, když někdo něco zabere, anektuje a demokraticky, jo, tak to je v pořádku, ale když je označené je jako, no, jako diktátor, jako když je to nedemokratický, tak to je špatně, víš? Sice no, to je stejná... Ten Trump je taky diktátor, stejná, podívej se, co dělá. Sice to je stejná akce, ale ta je demokratický. Stejně jako když se, když se demonstruje v demokratické společnosti, tak je to v pořádku, jo, to se může dělat cokoliv, ale když je to nedemokratické, tak je to špatně, protože to zase chválí ty demokraty, který chtí získat nějak tu moc, jako teď v tom Hongkongu, že jo? To je demokratická opozice, co tam sice dělají věci neskutečný, hází tam šutry, hází tam zápalné flašky po těch policajtech, střílí tam lukama, ale to je v pořádku, to je demokratický, jo? To je demokratický strany. Kdyby to samé se stalo tady, no tak je to prostě hrozný, že jo? Tak to nepřipadá vůbec úvahu. Takže asi tak, ty neuvažuješ o tom, že záleží, jestli to je demokratický, teda podle nich, anebo ne. No, takže v tom je to rozdíl. Tak a už toho nechme. Pavlíku, a ještě k tomu dluhu, já jsem žádný dluh neudělal. No, jistě. Jo? Já jsem je normálně, já nechci vojáky v Afghánistánu, já nechci tady pandury, já tady nechci příspěvek do EU, tak ať mě odečtou, rozumíš, a o to je to míň, jo, proč rozhodují vůbec tady ta nomenklatura, která tam byla zvolena blbě,
No, proč rozhodují o tomhle? Proč neudělají referenda? Vidíš? Už toho nechme, protože to všechno by zavedením té reformy společnosti, to by se všechno vyřešilo. Víš totiž tohleto. Já vím, to se vyřeší, ale bude tady zase, rozumíš, jak to vemeš, nazvem to reforma a ona to bude vlastně ta komunistická strana, jo, Československa, co byla dřív, protože ta tady byla jediná, protože tady byla i ta jediná reforma. Jo, takhle jsem to chtěl nějak, rozumíš mě, jo, jako, teď si nerozumím. Moment. Ale oni jim dávali ty průkazy, no. Moment. Teď si nerozumíme. Tady je, pánové, vy dva vidíte, jak je nešťastný řešení, že se to má jmenovat, že se to jmenuje reforma společnosti. Ano, přesně. No, protože, jak je vidět i na Čestmíra, oni už to prostě, všichni lidi to berou. Reforma je něco úplně jiného, než jako co to má představovat, ta reforma společnosti. No, protože zase je to, jako kdyby jsme rozdávali knížky, červené knížky, no, přesně. To je, nenazvem to reforma, měli bychom to nějak nazvat, já nevím, jsou to lidi pro lidi, nebo já nevím, no, rozumíš mi to, ta reforma, to je jako komunistická strana Československa. Dobře. No, protože to je zase, no, dobrý, hej, kluci, ahoj, poslouchám, čau, držte se a kurně musíme, ne bojovat, jak říká on, jako klackama tohle, ale psát, jo, přesvědčovat lidi a to. Proto jsem říkal, ten systém je možná dobrý, jo, ale ty lidi, co ho vytvořili, ty se musí změnit, rozumíš, protože ty ho zneužívají. Jo, když si to takhle vememe. No a teď se najem, to je zneužívání všechno. Dobře. Dobrý, ahoj kluci, čau. Ahoj. Tak, teď se zamyslete nad tím, jak to vlastně tady Čestmír myslel s tím. Dobře. No, můžu k tomu reagovat? Livore, prosím. Hele, já jenom tak řeknu tady, počkej. Jura mluvit, já potom nechám Juru a potom taky pokud... Jo, dobře. Mě to neřekne, co si myslím já, tak to řeknu tady. Juro, prosím. Za prvé, reforma společnosti, to reforma znamená jako změna. No, jistě. Jo, takže pokud chceš použít jiný slovo, tak můžeš změna nastavení podmínek, nebo nová společnost, já nevím, ale jako lidi pro lidi a tak dále, to je absolutní nesmysl. Jo, takže ten název zkrácení musí vyjadřovat něco, o co tam jde. A reforma je změna. Ano? Změna formy vlastně. To je jedna věc. Druhá věc je ta, nikdo z nás nikdy nemluvil o tom, že by tady byla nějaká jedna parta, že by se rozdávali nějaký průkazy a tak dále. To je absolutní fantasmagorie a totální nepochopení vůbec všeho, co se tady, já nevím, za celých x měsíců jako bavíme. Jo? Já jsem řekl, že vidím cestu v prosazení této reformy společnosti v rámci voleb. To znamená, že musí vzniknout politický subjekt, který anebo některý z existujících subjektů jí přijmout tu reformu, aby získal dostatečný počet hlasů od spoluobčanů a tu pak může realizovat. Ale vůbec to neznamená o tom, že tady bude nějaká jedna politická strana. A pokud si někdo pamatuje nebo aspoň uvědomí už to, co jsme tady namluvili za poslední, já nevím, rok a půl ohledně toho našeho navrhovaného volebního systému průběžného, tak mu musí být už úplně jasný, že tady vůbec o nějakých strany nejde a že nějaký prostor pro politické strany bude úplně marginální, že pokud někdo bude chtěl dělat politickou stranu v rámci nového systému, on sice může, no ale k čemu mu to bude, to teda rozhodně nevím. To musí může udělat potom nějaký, já nevím, golfový klub nebo něco takového a bude to asi na stejné úrovni, protože rozhodovat bude každý člověk sám se svým svědomím, třeba od svého psacího stolu s počítačem, prostě v rámci počítače nebo někde, nebo přes telefon si to se rozhodne prostě a udělá to okamžitě a někde je prostě, ale on sám se rozhodne bez ohledu na to, jestli je v nějaké partaji, jestli nějaká partaj existuje nebo neexistuje a bude si vybírat lidi ze zásobníku kandidátů podle toho, na jakou funkci je bude volit. To znamená, že pokud se bude volit příklad předseda nějakého okresního soudu, no tak v tom zásobníku těch kandidátů, z kterých je možné si vybrat nějaké jméno, budou pouze lidi, kteří splňují kvalifikační předpoklady a podmínky k tomu, aby tu funkci mohli vykonávat. To znamená nějakou délku praxe, nějakou dosažený správní vzdělání, nějaký, já nevím, v rámci té praxe už dosažený úspěchy a podobně. Jo. To samo, co se týká třeba nějakého, já vím, předsedy správní rady, nějakého fondu třeba bytového a podobně. Jo, nebo nějaký, který budou vlastně ty správní rady budou nahrazovat ministerstva, že, pro různé oblasti. Ať je to místo ministerstva dopravy bude třeba státní fond infrastruktury a podobně. Jo? Takže to je úplně o něčem jiným a vůbec že se nepočítá, že by to mělo být tak, jak je to dneska v ústavě, že politický systém je ovlivňovaný, jak je tam napsáno,
jakoby férovou soutěží politických stran, no, tak to vůbec nepřipadá do úvahy, nebo může to být, ale nezakládá se ten systém na tomto, jo? Mm-hmm. Protože tady žádná svobodná soutěž politických stran není. Tady je jenom a jedině přes prachy ovlivňování a manipulace, nic víc. Přesně tak, souhlasím. Dobře, Libore, já tě jako dám slovo, předtím ještě chci říct, já jsem tady vyštrachal, totiž já tu hledal nějaký název, nějaký logo reformy společnosti, ale už dobře víme, že stránky reformy společnosti Euro stále nefungují, No, stále jsou ukradený. Stále jsou ukradený a když ten člověk dá reforma společnosti, tak na něj vyskočí podprsenky a kalhotky. To je docela zajímavý, kdo mohl dát si... No, ale pod... taky je to potřeba, ne? A jistě, ale je zajímavý, že někdo prostě pod reformu společnosti, doménu reformy společnosti, prodává kalhotky a podprsenky. Představte si to. No, tak to je aspoň vidět. To je opravdu tady vidět. Aspoň vidět ta úroveň a IQ toho dotyčného. No. Ano. třeba se řešit reformu společnosti skrzeva podprsenky a kalhotky, dámské prádlo. No, budiš. Já jsem tu něco hledal, nic jsem nenašel, ale narazil jsem právě na naše setkání, které proběhlo v roce 2011 už v Praze v Celetné ulici. Vy si na to jistě vzpomínáte, Libor Mikš tam vystupoval a teď, když Libor bude povídat, tak já tam pustím jeho obrázek, abyste to měli tak trochu naživo. Je to tady natočený, takže 8 minut tady máme vystoupení. Já to samozřejmě nebudu pouštět zvuk, ale jenom obraz, abyste viděli Libora, abyste se nedivili, že to nebude trochu synchronizovat to, co říká s tím, co opravdu říká. To je jenom tak pro ilustraci, abyste pro oživení. Tak Libore, prosím, máš slovo. Dobře. Já bych k tomu zase, nemyslím to nějak osobně, zrovna na toho přispěvatele, ale obecně dneska je taková tendence u těch lidí, a ona je navíc přiživovaná i tím, jakoby tím mainstreamem, je totiž vnímat všecko jakoby jenom dvoustranně. Ano? My sice žijeme v bipolárním světě na jednu stranu, ale na druhou stranu v mnoha věcech těch možností je daleko víc než jenom dvě. A zrovna tady v tomto, a je to zase manipulace, ano? Jakmile člověk začne mluvit něco proti tomuto systému a že se mu něco nelíbí, tak to první, když už teda stojíme za to, aby na nás nějak reagoval, tak to prostě vystartuje s tím, že vlastně se chceme vrátit zpátky k tomu socialismu. Ano? Což teda pravda není v žádném případě. Ano? Takže rozhodně... jakkoliv nejsme z těch, kteří by tvrdili, že v tom socialismu bylo všechno jenom špatně, tak v žádném případě to není systém, ke kterému bychom se chtěli jakkoliv vracet. Ano, protože každý systém vždycky je postavený jednak na nějakých ideálech, které nějakým způsobem propaguje, a na druhé straně se buď tyto ideály, anebo něco úplně jiného snaží realizovat. Čili podobně tak, jako ten polistopový systém byl postaven na nějakých ideálech, bych řekl ovšem mnohem slabších než těch mimochodem, které měl ten minulý systém, tak on vlastně je nerealizuje. A bohužel ani právě ten minulý systém ty své ideály nerealizoval. To ovšem neznamená, že některé z těch ideálů byly špatné. Naopak některé z nich byly velice dobré a myslím si, že za nějakou snahu o realizaci by stály, ale rozhodně tedy ne tím systémem minulým, protože ten nakonec jasně ukázal opravdu v praxi, že to neumí a že to nedokáže. Takže ne, k tomuto se vracet nechceme. A na druhou stranu vnímáme, že i ten současný systém má spoustu nedostatků a myslíme si, že je zcela zbytečný, že to není něco, co bychom pro ten život potřebovali, že se bez toho docela dobře obejdeme. A proto přicházíme s nějakým jiným řešením, s celým jiným řešením. Čili to je to, co bych chtěl podtrhnout, že rozhodně to nemá nic společného ani s tím současným systémem, ani s tím minulým. Ano, jakkoliv se odmítáme mu nasazovat psí hlavu na jednu stranu, ale vnímáme, že měl své nedostatky a některé závažné, takže rozhodně k tomu se vracet nechceme. To bych pohledal tady v tomto tak za nejdůležitější. To druhé, znova musím opakovat, sebe lepší systém nám nepomůže, pokud se nezměníme my sami. To je to takové, bych řekl, je to už takové, bych řekl, hodně
oplácané tady tohleto tvrzení, prostě omílané, a myslím si, že ten dosah už není takový, že už to spousta lidí si myslí, jako že no, bože, to není nic novýho. Ale je to pravda. Ano, pokud my se nějakým způsobem nezměníme v tom svém myšlení a ty naše cíle nebudou v tom, abychom se vzdělávali, abychom nějakým způsobem nabývali jakoby větší zkušenosti, větší poznání tady tohoto světa, pokud tím jediným naším cílem bude vydělávat prostě víc peněz, abychom si mohli víc a víc užívat, pokud toto je cíl té společnosti a bohužel takto je vlastně cíl té západní společnosti nastaven, tak to není něco, co by dokázalo tu společnost někam posunout. Ano? Naopak, toto je věc, která tu společnost rozkládá a vede ji v podstatě do skázy. A toto není to jediné, ono to je teď podpořené právě tím mohutným útokem. Vlastně celá ta společnost momentálně je opravdu podkopávána. Ty základy té naší existence, to, o co se můžeme nějakým způsobem v tom životě opřít, to je rozkopáváno. A to nejzávažnější, na co se nyní útočí, to je to, co se nazývá tradiční rodina. Samozřejmě máme tady spousta vědátorů, kteří tvrdí, co to vlastně je tradiční rodina, že jo, co to vlastně je, to jenom jak se jenom prostě nějaké slovo, ale vlastně co si pod tím představit. Ale ne, to jsou opravdu velice závažné věci, podobně jako celé to, no, a to samozřejmě souvisí s tím hnutím LGBT. Prosím, zase není to věc, že já bych chtěl nějakým způsobem na tyto lidi útočit osobně, nebo že bych je chtěl nějakým způsobem, já jim, nedej bože, dokonce likvidovat, nebo jim nějak nedávat nějaké životní příležitosti. To v žádném případě ne. Myslím si, že spíš je potom otázka se zamyslet, proč vůbec tady k tomuto jevu dochází. Ale to je opravdu na jinou diskuzi. Tady jenom chci říct tolik, že to, co se tady momentálně omílá a co je vlastně v tom vůbec nejzávažnější, to je výchova dětí. To je totiž, v tom je ta budoucnost té společnosti. A jestli třeba v tomto uvědomit, že něco jako právo na dítě neexistuje. Ano? Ne. Právo na dítě rodičů, jakoby neexistuje v tom smyslu, že ho musí mít, je to na nich, jestli biologicky jsou schopni to dítě splodit nebo ne, ale v každém případě, co by mělo být, a to jednoznačně velice dobře chráněno, to by mělo být nárok dítěte na ty rodiče. Ano, když už tady to dítě je, tak má nárok na to, aby bylo u těch rodičů, aby jim bylo vychováváno. Pokud toho ti rodiče nejsou schopni, to je druhá věc, ta společnost by jednak tady tohleto měla opravdu zajistit, aby k tomu docházelo minimálně, což se dneska neděje. A na druhé straně, když už k tomu dojde, pak to řešit, ale brát to skutečně jako věc velice mimořádnou, nestandardní. Ano? Takže tady dochází k obrovskému rozkladu vlastně těch základních sociálních hodnot a v tom právě já potom vidím, že útočit tady jakoby, nebo přicházet s nějakou reformou je vlastně velmi, velmi málo. Ano, to zdaleka nestačí. Takže i tady vlastně se tady padlo třeba něco, co je systém, kde si stvořil tento systém, Bůh nebo ne. To jsou věci zase, které bych řekl, také jsou docela závažné, si v tom udělat pořádek. Je to víceméně, jakoby tohle to je teologická otázka a dokonce si myslím, že by bylo vhodné i takovýto pořad nějaký tady mít. Ano, já jsem ochoten mimochodem i takový o tom toto se bavit, ale ne tady momentálně, když se bavíme o reformě. Takže to snad jenom takové postřehy a poznámky k tomu a zase rád si počkám na nějakou otázku. Dobře, děkuji. Libore, koukám, že ty by se byl schopný velice dobře dabovat sám sebe. Když tak koukám na ten obrázek, tak to tam docela pasovalo, jak jsi mluvil. To bylo krásné. To jsem se o to nesnažil, ale ano. To tak vyšlo. Ano, vypadalo to dobře. Tak jo, Juro, jdeme zpátky k tobě. Já si myslím, že bychom teď mohli ještě, už máme půl hodiny do konce, ještě jsme vlastně ani nezačali, že bychom mohli, a to ty vždy docela dobře řekneš ty, jak by to mělo vypadat vlastně ten nový systém. Teď se budeme bavit teda chvilku o novém systému, co nám nabízí, co by nám nový systém nabízel. Tak Juro, teď je to na tobě zase. No tak ten nový systém by nám nabízel hlavně vyvedení z toho područí toho globálního finančního systému, to znamená, že bychom tady získali svoji vlastní jakoby finanční suverenitu, měli bychom svoji vlastní měnu tak, jak máme dneska, jako zase korunu, akorát změnilo by se chápání peněz jako takových, že peníze bychom už nechápali v té široké rovině, jak dneska, že dneska se chápe, že peníze jsou i zboží a tak dál. My bychom chápali peníze prostě jako prostředek směny, nic víc.
žádný uchovatel hodnoty a podobně. Prostě všechny transakce, které by se v rámci toho systému odehrávaly, tak by se odehrávaly na základě dohody těch smluvních stran. Bez ohledu na to, jak se oni dohodnou, tak by to bylo. Prostě stát by jim do toho nezasahoval. Změnilo by se sociální prostředí v rámci té společnosti. Změnilo by se podpora rodin vlastně s dětmi. To je, jak už tady na to vlastně poukazoval Libor, tak vlastně podpora rodin s dětmi a vůbec jako té mladé generace je jedno z nejdůležitějších vlastně podmínek změny vlastně v rámci toho navrhovaného nového systému, protože víme, že musíme si, nebo si tomu, že každý uvědomit, spočítat na pěti prstech, jak chce, že vlastně jak se postaráme o tu novou mladou generaci, tak se ta společnost bude potom vlastně rozvíjet dál do budoucna. Na druhé straně taky je otázka, jak se společnost dokáže postarat o tu generaci, která už je starší, prostě už má svoje odpracováno a tak dále, tak i tady by byla obrovská změna v rámci toho nového navrhovaného systému. A to, že vlastně důchody by se nevyplácely z nějakého důchodového účtu, jak je to dneska, ale byly by vlastně poukazovány ze státního účtu přímo na účty těch penzistů peníze a byly by brány jako vlastně, že jejich spotřeba podporuje ekonomiku toho nového společenského systému. To znamená, že my si můžeme dovolit v rámci toho nového společenského systému dát všem důchodcům stejnou minimální část a tu pohyblivou část nebo ty rozdíly mezi těma důchodama potom už budou ovlivněny jejich jako nějakou tou profesní dráhou, kterou absolvují v průběhu svého života. A ta minimální částka by byla rovná minimální mzdě. Když jsme to počítali v roce 2009-2010, když se začínalo s reformou, tak to bylo nějaký 26 500, dneska už by to bylo přes 36 000 korun ta minimální mzda i minimální důchod. A každý důchodce by měl na ní nárok. Jo? To by bylo to minimum, které by musel každý jako penzista získat. Získali bychom další možnosti, jak se postarat ještě o vlastně lidi, kteří už odpracovali si 35 let praxe, že by mohli odcházet do penze už v 53 letech. Každých 7 let by každý občan si v rámci své profesní praxe mohl jakoby rok v uvozovkách odpočinout. Potom by do penze odcházel o ten rok, který si využíval tady k tomuto odpočinku později, takže za průběh té praxe by ho mohl využít 4x. To znamená, že ten, kdo 4x využil tady tento rok odpočinku, v průběhu praxe by odcházel do penze v 57 letech, kdo ne, no tak 53 nebo rok mezi tím. Takže toto je taky podstatná změna proti tomu stávajícímu systému. Další obrovskou změnou je ten průběžný volební systém. Úplně taky jednou z těch největších ekonomických změn je dopad toho, že celý systém je postavený na reálné ekonomice bez úroků. Nepodporují se žádné virtuální finanční převody a takový ty burzovní kejkle a podobně s virtuálníma změnama. Potom celý ten ekonomický systém je zase ryze průběžný. Jo? Nesestavuje se žádný státní rozpočet, ale průběžně se realizují určité projekty, které jsou zadávány ať už z centra, od vlády, nebo z krajských úřadů, nebo zemských úřadů, pokud vzniknou země, anebo z okresních úřadů, nebo místních úřadů jako obecních. To znamená, že vlastně občané sami rozhodují o tom, co se bude budovat, kde se bude budovat a společnost na to vygeneruje vždycky peníze. Jak už jsem tady poznamenal, bereme peníze pouze jako prostředek směny a aby se z psychologického hlediska vlastně tady toto dalo docela dobře vysvětlovat do budoucna a by se to snad lépe chápalo, zavádíme pojem nároky na peněžní plnění. To znamená, že aby člověk dokázal správně pochopit smysl těch peněz v ekonomice společnosti, kdy peníze jsou vlastně jakoby krví té společnosti, kdy je absolutně bezpodmínečně nutno zajistit v rámci společnosti nepřetržitou volnou cirkulaci těch peněz, aby vlastně celá společnost mohla zdravě fungovat, tak jak funguje zdravě tělo pouze tehdy, když ta krev svobodně cirkuluje v organismu člověka, dělá to, co má, roznáší ty živiny, které má,
tak je to vlastně i s těma penězma v naší společnosti v té nové. Tak vlastně poukazujeme na to, že na účtech občanů a obchodních společností, prostě subjektů té společnosti, jsou pouze nároky na peněžní plnění. A peníze jako takové leží na nějaké hromadě v jedné jediné celospolečnosti vlastněné bance a každý si podle těch svých nároků, které si vydělá v zaměstnání nebo v podnikání, tak si z té hromady bere v určitou dobu, kdy provádí nějakou transakci, odpovídající sumu peněz, tu transakci zrealizuje a ty peníze zase z té transakce se vrací zpátky na tu hromadu, kde čekají k využití zase jiným člověkem, jiným subjektem a tak dál. Tím chci říct, že k tomu, abychom zabezpečili finančně chod celé společnosti a jejího rozvoje, nepotřebujeme inflaci, nepotřebujeme každý rok od roku zvyšovat objemy peněz v oběhu a tak dál. Nám stačí určitá konstantní malá zásoba peněz, která je, dejme tomu, v moment přechodu na ty nové podmínky, která se zakonzervuje v té státní instituci finanční, v té státní obchodní bance, nebo ať ji nazveme cleaningový centrum, zúčtovací centrum, nebo jakkoliv, tam se uchová v nezměněné množství a tím, že umožníme v rámci toho systému volnou cirkulaci těch peněz v systému, dosáhneme toho, že můžeme třeba s hodnotou příklad 1 bilion korun můžeme profinancovat transakce v průběhu roku ve výši třeba 5 bilionů, 2 bilionů, 6 bilionů, kolik chceme, akorát musíme umožnit, aby ten bilion korun mohl třeba jednou, dvakrát, třikrát, pětkrát proběhnout tou ekonomikou té společnosti. A to je vše. Není na tom nic složitého, nepochopitelného, ale je to něco, co ochraňuje z ekonomického hlediska a bezpečnostního hlediska tu novou společnost, ochraňuje ji před nájezdy krvežíznivých zahraničních predátorů ekonomických a tak dál. Na druhé straně, ta společnost, i když je jakoby takhle se chrání před těmi vnějšími vlivy, tak naopak je začleněna a bude začleněna do mezinárodního obchodu a bude všemožně podporován každý subjekt v rámci té společnosti, který je schopen udělat kdekoliv ve světě jakýkoliv projekt. Příklad se řeknu, v nějaké rozvojové, malé, nebohaté, chudé zemi se někdo rozhodne postavit třeba český pivovar. Společnost mu umožní, aby ta technologie vznikla na našem území, naši pracovníci, aby to vytvořili, aby se zafinancovala z našich zdrojů. Ten dotyčný, který ten projekt uskuteční, odveze technologii, dejme to někde do Afriky, tam ji provozuje a z toho provozu postupně splácí. Přichází ta cizí měna té země k nám, my zase posíláme s tou měnou naše lidi, kteří chtějí se tam podívat na dovolenou podobně, nebo kupujeme jiné věci, prodáváme je jinam a tak dále. Cirkulace v rámci světa se obnovuje, rozšiřuje, nepotřebujeme k tomu svolení žádného velkého bratra, ani malého bratra. Záleží to čistě jenom od šikovnosti našich lidí, kteří budou mít potom vlastně veškerou podporu celé materiálně technické a ekonomické základy celé společnosti k tomu, aby toto mohli dělat, protože to je jediná cesta, jak utužovat nejenom ekonomiku té země, jak získávat cizí měnu, ale jak utužovat přátelství mezi různými národy na světě, jak zamezit těm nesmyslným idiotským přesunům lidí na území, kde nemají co dělat, kde není jejich kulturní identita a tak dál. Zamezit tomu nesmyslnému propagování vlastně následného násilí, protože nijak jinak, než když se střetnou dvě kultury na stejným malým území a teďka usilují o svoji nadvládu, tak jinak než střetem to skončit nikdy nemůže. Tak toto všemu, aby se zabezpečilo, je potřeba podporovat všechny ty rozvoj v země tam, u nich doma. A toto může pomoct i změna toho nového systému u nás. Teď nevím, jestli si už přestal mluvit, nebo zda jenom nemůžeš. Ne, můžu, akorát. Takže... Jo, myslím, že teď to stačí, tak třeba bude nějaký dotaz, nebo Libor třeba něco doplní. Já bych měl dotaz. Vidíš tam na tom telefonu ten obrázek, který tě tam posílám? Ano, vidím ho z Bratislavy. A vidíš, odkud to bylo, ano. Víš, odkud to bylo, ano. A kdy to bylo? Ano, Dům kultury Ružinov z Bratislavě. A bylo to 1.10.2011, kdy si tam měl přednášku, která se jmenovala Nepotřebujeme politikou.
Ve velkém sále, myslím, že to tam bylo. Moc hezký kulturní dům, který tam snad ještě pořád stojí a nezlikvidovali ho jako tady u nás v Plzni. To je jen tak pro zajímavost, tak nostalgicky se jenom vzpomenu, že opravdu si tyto věci kdysi dávno propagoval hodně a já si vzpomínám, že jsme jezdili po republice, že jsme byli i třeba v Kraslicích na západě, co já si vzpomínám a tak dále, tak dále. Na mnoha místech, no ale jak říkám, nějaký velký ohlas to nemělo, protože tenkrát to lidi ještě vůbec nechápali. Možná, že dnes již by to bylo trochu jiný, ale zase to je dneska přebitý těma emocema milionových chvilek a podobně. Pavle, ten název těch milionových chvílek je správný. Ano. Jsou to chvilky. Ano, jsou to chvilky, doufejme. Doufám, že jich nebude milion opravdu chvilek, takže to by bylo furt. Dobře, takže Libore, dám tě slovo. Já bych tomu snad ještě řekl jenom tolik, že ono to tak může na první pohled vypadat, že se vlastně nic nezměnilo. Ano, ale to už se právě dostáváme k tomu, k těm znalostem, ty jsi to vlastně zmínil, ono skutečně existuje něco jako duchovní věda. Ano, a my skutečně, ta realita kolem nás, ta je trošičku jiná, než my běžně vnímáme jenom v rámci takzvaného materialismu a nějakých našich materiálních věmů a tak. Čili ten svět je mnohem bohatší a mimo jiné právě i to, že vlastně ta reforma tady vznikla, že se o ní mluví, že my na ní nějakým způsobem aktivně pracujeme a rozpracováváme ty myšlenky, tak tyto myšlenky skutečně to dění v tom světě ovlivňují. Ano? To znamená i to, že se jakoby v vozovkách zdánlivě nic nedá. To znamená, že tady nikdo nemá nějakého, neprobíhají žádné demonstrace, nikdo na náměstí tam nevykřikuje, že chce reformu a podobně. To vůbec nevadí, protože tyto myšlenky se prostě dostávají k těm lidem jinak, ať si to uvědomují nebo neuvědomují. Oni si to bohužel většinou neuvědomují a právě to je to, že tím pádem, pokud si tuto cestu neuvědomují, tak se k ním dostává pouze i z mnoho jiných v vozovkách nepřátelských myšlenek, v tom smyslu, že jsou to myšlenky, které vlastně jim jakoby neprospívají. Ano? Ale oni, protože tady tyto zákonitosti neznají, tak mají dojem, že na to přišli sami. Ano, že to je vlastně jejich názor. Ale není, bohužel. Ano, je to tak. Toto jsou věci, které zase, o kterých bychom asi měli mluvit v jiném pořadu, ale nicméně, jestli třeba je uvědomovat a oni mají svoji platnost. Jinak to, co řekl Jura, s tím samozřejmě naprosto souhlasím. Tohle, to, co se tady děje, když zmínil tady tu invazi těch uprchlíků, to je něco, opravdu spousta lidí na ně nadává, nazývá je poloopicemi a takové. To je nesprávné a to je špatné, opravdu ne. Jsou to lidé, ano, jsou to lidé a skutečně v určitém hledu lidé jako my, čili v tom smyslu, že mají právo na svůj život, mají právě právo na svůj styl života, ano, ale nemohou ho realizovat tady u nás. Takže ne, my opravdu, toto je špatná cesta a oni jsou zneužití. My jsme zneužíváni, teda minimálně ti, kteří tady toto podporují a oni jsou také zneužití. Ti, kdo z toho mají užitek, to jsou úplně jiní lidé, toto nejsou tito migranti. Ano, to jsou, skutečně jsou to taky vlastně nešťastníci. Ale tady ta cesta je právě v tom, že nezachráníme tím, že tady tu Afriku prostě do té malé Evropy celou nastěhujeme. No, opak by měla být pravdou, že samozřejmě, tak. Že bychom měli pomáhat tam. A to reforma společnosti samozřejmě umožňuje právě ten nový systém. Přesně tak. A ty systémy nebo ty mechanismy, které jsou navrženy, tak právě ty by tady tyto věci řešily naprosto bezproblémově. Už proto, že by tady respektive bezproblémově. Proč to vzniká? Proč vůbec tady toto něco vzniká? Protože jsou tady lidé, kteří tady mají, si tady budují nějaké cíle a tu cíle vydají, ty svoje cíle nebo to, kam směřují, to, o co usiluje moc. Ano, mít prostě moc a mít možnost rozhodovat, mít možnost spotřebovávat ty zdroje. To znamená, že i to je vlastně ten důvod, proč ta Evropa nějakým způsobem je ponižovaná, ta Amerika, nebo nějakým způsobem rozkládaná, protože ten vybudovaný životní styl je příliš náročný materiálně. A ruku na srdce, skutečně to životu nepotřebujeme tady tohleto. Ano, to nás nikam vlastně neposouvá. Ano? Tohleto nás naopak, bych řekl, z toho potřebného pohledu nějakého pokroku, to nás naopak, bych řekl, nějakým způsobem spíš umrtvuje. A nebo když, tak v rámci toho, pokud se snažíme ty peníze a ty zdroje získat nějakým nekalým způsobem, tak nás to spíš právě morálně ničí. Takže ono
To všechno má svůj smysl, protože tady tohle to děje a je na nás, jestli to dokážeme prohlédnout nebo ne. A je to zase opravdu daleko vážnější, než to na první pohled vypadá ta situace. Mm-hmm. No, já dám zase slovo Jurovi. Zkus to zase, prosím tě, posunout kousíček dál. Teď si říkal vlastně, co umožňuje, co by umožňoval, co nám nabízí. A teď už víceméně řekni konkrétní věci, které nabízí právě reforma společnosti. Konkrétní věci. Tak zkusím to konkrétněji. Tak třeba co se týká vlastně zabezpečení dětí, tak i každé dítě od narození získává svůj účet v rámci toho vyučovacího centra nebo té naší státní banky, SOB, jak ji nazýváme, v reformě. A stát vlastně, jo, že bych řekl takhle, obecně všichni občané, pokud mají od státu něco získávat jako ve finanční rovině, nějaké podpory a podobně, tak je získávají jakoby nárokové platby a získávají je zcela automaticky, oni nežádají, ale podle zákona je získávají automaticky, každý měsíc se jim připisují prostě na účet. Jo, nikdo o nic nežádá, prostě pokud na to má nárok, automaticky to dostává. Je na něm, jestli to využije nebo nevyužije. Jo, prostě jestli to spotřebuje z toho účtu nebo nespotřebuje. Jakýsi nepodmíněný jako příjem, ano? Jo, je to tak, jo? Jakýsi? To není žádný nepodmíněný příjem, to je to, na čem se ta společnost dohodla. Pokud se v rámci toho našeho systému společnost se dohodne na tom, že bude od narození podporovat dětí, a to znamená i rodiče vlastně těch dětí, to znamená, že chceme, aby každé dítě mělo určitě životní standard materiální zabezpečený, bez ohledu na to, kolik vydělávají nebo nevydělávají jeho rodiče, aby prostě tady toto mělo každé dítě. Akorát samozřejmě, že je malé, ono samo s tím manipulovat nemůže, takže manipulují si na prostředkama rodiče, prostřednictvím karty, ale ta karta je vlastně nastavená tak, že umožňuje platby pouze za věci, které jsou vhodné pro ty děti v tom daném věku. Jo? Třeba těžko koupí na tu kartu někdo pro dítě něco, který má, já nevím, 3 měsíce a chtěl by mu kupovat něco, když je mu 15 let. Jo? Takže jo, aby jsme si rozuměli. Nebo alkohol nekoupí, cigarety nekoupí a tak dále. Prostě nakoupí prostě ty, které jsou vhodné pro děti, jo? A pro rozvoj dětí. Navíc v rámci té společnosti navrhujeme, aby mohly být a budou i ze strany společnosti podporovány různé organizace, které mají na starosti kulturu, sport, hřiště a nevím, co všechno možné, aby každý dítě si mohlo umožnit docházet třeba na ta sportoviště a tak dále i zaplatit nějaký poplatek, protože zase je potřeba, aby se ty cvičiště různý a tak dále mohly rozvíjet, na to potřebují taky zase ekonomické zabezpečení, ale je to udělané prostřednictvím zase vlastně jakoby plateb od těch zájemců, jo, a ti zájemci na to ty platby dostávají, pokud jsou neplnoletí ze strany společnosti, protože společnost má zájem na tom, aby se rozvíjeli všestranně, jak se říká Tyršovo, v zdravém těle zdravý duch a naopak, že? Mm-hmm. To je, druhá věc je ta, o podpoře jako penzistů už jsem mluvil, ale to se týká i podpory třeba osob se zdravotním postižením. Prostě každá osoba se zdravotním postižením, která není soběstačná, potřebuje ke svému životu nějakého asistenta a podobně, tak musí mít na to zdroje, aby si toho asistenta mohla dovolit. Proto zase společnost dává podporu těmto osobám, aby oni si za ní mohli vlastně tu asistenci pořídit. Ale nechávají na jejich svobodné vůli, koho oni si za toho asistenta zvolí. Může to být někdo z rodiny, může to být někdo úplně cizí a tak dále. Je to prostě na nich, jak oni se rozhodnou. Ano, společnost tady umožňuje nebo podporuje to ekonomické zabezpečení té možnosti, aby ten člověk vlastně mohl pro sebe získat to co k tomu životu nebo aspoň relativně s našímu životu potřebuje, pokud je teda zdravotně postižený. Dále, jdeme tak daleko, že podporují se i projekty, třeba lékař, příklad, když vezmu lékaře. Zdravotnictví je bezplatné, ale platí se 5% poplatek vlastně ze mzdy se odvádí na zdravotní potřeby, ale není to tak, jak je to dneska, že by to bylo cílený, já nevím, na léky a tak dále, jde to obecně na zdravotnictví. A obecně to zdravotnictví má dvě roviny. Má soukromou rovinu a stát jakoby tu celospolečenskou rovinu. V rámci celospolečenské roviny musí být umožněno léčení všech občanů společnosti na té maximálně nejvyšší úrovni. Na druhé straně
společnost umožňuje, aby i lékaři si zakládali soukromé společnosti, aby nabízeli služby zahraničním klientům a tak dále, za úplatu a tak dále. Jo. Je to vzájemně provázáno a v té reformě je to popsáno, jako myslím, že celkem dost podrobně. Čili chci tím říct, akorát pár slovy řeknu jenom to, že ten systém té společnosti je nastavený na to, aby lidi, kteří jsou schopni něco tvořit, aby to tvořit mohli, aby získali veškerou podporu k tomu, aby to mohli zrealizovat, protože tím, když tvořit budou to moct zrealizovat, tak oni za sebou potáhnou i potřeby a vlastně tu životní úroveň té celé společnosti jako takové. Proto v rámci té naší nové společnosti se navrhuje i úplně jiný přístup k podnikání. Ruší se veškeré daně, které jako odvody z mest, nic takového neexistuje. Zavádí se ale naopak v rámci minimálního ekonomického standardu se zavádí minimální mzda, která je podstatně vyšší než je dnes. Byla by asi v dnešních vyjádření asi kolem 36 tisíc korun, kterou musí každý člověk, který pracuje, minimálně získat. Může získat víc, ale nesmí získat míň, pokud pracuje. Ano. A to, s tímto vším ale musí kalkulovat potom všichni podnikatelé. Ale tím, že oni neodvádějí odvody z mest a další, neplatí DPH, spotřební daň a další daňový zatížení neexistuje, neexistují finanční úřady, to znamená žádný úřadování, papírování jako s nějakýma hlášením a tak dále, toto vůbec není. Buzerace státu je totálně nula, protože k veškerému zdaňování dochází ke konci roku na účtech občanů a společnosti celá automaticky v rámci toho nastaveného systému. To znamená, nikdo nikde nic nehlásí, nikdo nic neprokazuje a podobně. A navíc i náklady a výdaje v rámci podnikání jsou vlastně to samo, protože jenom od toho podnikatele závisí, jestli on něco koupí do firmy z firmních prostředků, nebo jestli i z těch firmních prostředků koupí něco pro sebe osobně. Pardon. Protože ten účet je jeho, ty peníze jsou jeho. On si sám rozhodne, co za ně koupí, kdy to koupí a nikdo mu nebude ze strany společnosti určovat, jestli to mohl dát do nákladu nebo nemohl dát do nákladu. Jedinou podmínku, kterou společnost vůči každému podnikateli má, aby jeho zisk byl větší než nula na konci roku. I když je o průběžný systém, tak ale v rámci toho zúčtování v tom roce ten zisk musí být větší než nula. Může být nula, ale ne menší. Jo? Žádné jiné kritéria se tady na to nekladou. Samozřejmě, co se týká bezpečnostní práce, zdraví a tak dále, tak to samozřejmě je otázka, která se bude víc prohlubovat, bude se na ně víc dbát a tak dále, ale nebude to nic, co by vlastně podnikání mělo zlikvidovat. Hmm. Jestli můžu vzít telefon? Juro, já vezmu telefon, jo? Tě tady zastavím takhle i na tom a vezmu telefon Česmíra. Česmíre, tak ještě jednou, prosím, zkrátce. No, tak jo, já vím. Tam to neporozuměli tomu, jo, jak jsem teda to říkal o těch knížkách, jo, protože ta společnost, protože tady říkají o společnosti, je stále stejná, takže si tam dám knížky nebo to. Ale já bych to chtěl mým říct, aby mi odpověděli na otázku, když teda dáme tu, jak se říká, jejich reformu a ty úroky a peněžní věci dáme stranou, tak jak tam mluvili o tom, co společnost bude jako dávat, tak bych chtěl vědět, co tady je zakázané, co oni propagujou. Jo? Pochopil jsi mě? Co oni tady, rozumíš? No jo, co je zakázané v dnešní době, to, co oni tam propagujou. Já vím, že zdravotnictví má být zadarmo, ale něco platíme, že jo? Ale to taky vlastně nevěděli lidi, že když jdou doktorovi, rozumíš mi, a předepíše jim lék, který mají dopláce, tak se má vrátit, protože je tam lék, který vlastně nemusí platit. To už jsem taky vyvěděl třikrát. Tak proto teď mám jakouhle otázku. Když tam dáme ty úroky, finanční věci, jo, a tady ty věci, co se děje kolem peněz a takhle, jak oni chtějí, jo, jo, a ten maximální, nebo jak se to říká, ten jejich ten příspěvek, jak bude mít každý, tak se zeptám, co rozumíš té reformě mají, jo, teď navíc, co je zakázaný, jo, pochopil jsi? No, protože furt tady mluvíme o něčem, co tady je, chápeš? Ono to je, ale ty lidi nevidí, že to můžou. Jo, rozumíš mi? Tak to jsem to myslel. Takže, co je tam zakázaný? Ne, je to pravda. To, co jste teď všechno mluvil, rozumíte, tak je tady, jak se říkám, v tomhle tom systému podpořeno, ale lidi to nedělají, jo? Tak proto se ptám, jo, to je jako, když jste to všechno okopírovali, ale řekneme to, že to je ta reforma, nebo jak byste to tam řekli. Když já bych to takhle nazval, tak to řekneme, je to změna.
no, tak změna, jak se řekli. A to je něco stranou. Dobrý, tak můžete mi říct teda to, co jak se teď mluvil o tom, co by lidi mohli mít v té reformě, co teď je z toho zakázané. Tak, dobrý, to je všechno. Dobrý, děkuju. Mm-hmm. Tak, Juro, já tě zase já pustím. Zeptám se jednu otázku, když pominu úroky, které jsou podstatou a vyvedení z područí globální finanční mafie jako společnosti, tak dobře, dávám to bokem. Zeptám se pana jednu jedinou otázku. Mají dneska všichni takovou minimální mzdu, aby z ní dokázali vyžít v pohodě celý měsíc, aby mohli uživit v pohodě rodinu, aby mohli mít zabezpečený životní standard tak, jak mají okolní rodiny? Hmm. No asi ne, samozřejmě to víme všichni, že to tak není. V té reformě to je opravdu trochu jiné. Podnikatel, který má dobrý nápad, má možnost získat daného finance bez ohledu na to, že nemá zástavu? Může nebo nemůže? No, tak je to problém. Může získat ty peníze na třeba 15 let? Nemůže. To mám pokračovat dál. Jako, podporují se děti tak, jak to navrhujeme my? No nepodporují, protože na to nejsou peníze. Další. Průběžný volební systém je dneska, existuje? No neexistuje. Takže my jako kopírujeme stávající systém, to je úplná totální demagogie. Já bych jenom chtěl říct, že vlastně ta otázka nebyla položena úplně dobře, nebo dobře. Nemůžeme říct, že něco je zakázáno v tomto systému. Ten systém se takto nechová. Akorát prostě tady nenabízí to. Ten systém nenabízí, nebo některé věci nemá uzákonění, které tam uzákoněny budou. To je ten rozdíl. Ano, ne, že by tam bylo něco zakázáno, ale prostě ten systém to nenabízí. A nebo a dokonce někdy programově nenabízí. Nebo to považuje to za špatné. Že něco dobře, prosím tě, Libore, já tu mám jednak na Skypeu posluchače, který se chce něco zeptat a už máme skoro konec, takže já to budu muset urychlit, takže to takhle ho dám do vysílání. Z té vysílání, prosím, můžete se ptát nebo něco sdělit? Dobrý večer, tady posluchač Franta. Zdravím pány a všichni posluchače. Já bych se chtěl, prosím vás, zeptat na takovou věc, bude to takový rychlý, ten dnešní systém je založený na podvodu, na lži, na okrádání. Mě by zajímalo, na jakých hodnotách by měl, teda to jsou samozřejmě hodnoty v uvozovkách, teda tohle, jo, ale mě by zajímalo, na jakých hodnotách teda by měl být založený ten nový systém, o kterým se tady bavíte, protože to jsem tam za celý ten pořad neslyšel. Takže jestli jste o tom jakoby přemýšleli takovým způsobem, jo? Jestli to máte podložený nějak vlastně, z čeho by to mělo vycházet, jakoby, jo? Nějaký ty hodnoty. Jo? Takže bohužel ta otázka přišla hrozně pozdě. No, nerad se vzdělat, my budeme muset končit. Tak, ano. Musíme to nechat, halo, moment. Musíme končit, protože je tu další pořad. Já si nemůžu pomoct, otázka přišla pozdě. Prosím, zaměřte se na příští pořad z reformou společnosti. Jenom v rychlosti, Libore, jestli můžeš, ale pár větama přetáhneme. Tak můžu říct, je to rozhodně svoboda, je to spolupráce, ano, a je to prostě zaměření vlastně na rozvoj každého jednotlivce, ano, a ne, není tam upřednostněné jakoby na, jo, nějaké, jak bych řekl, zájmy korporací, zájmy nějaký jednotlivci na úkor někoho jiného. Co vůbec to nejdůležitější bych řekl je spolupráce tady v tomhle systému. Mm-hmm. Tak, výborně. Já si taky myslím, že to tak je. Já moc děkuju, dneska byly jenom 2 hodiny, takže to uteklo podstatně rychleji, vždycky jsme měli 3, ale příští vysílání bude někdy v lednu, to ještě musíme naplánovat. Já vám moc děkuji dnes, bohužel pan Ježek zase dnes nebyl, i když teda jsem nezvěřil, že konečně bude, ale bohužel, tak snad možná ještě příště, jestli se ozve, nebo jestli nemá zájem, já nevím opravdu, ale vypadalo to, že zájem má. Pánové, já vám obou dvou moc děkuji, mějte se moc hezky a naplánuju zase další pořad někdy koncem ledna nebo někdy v lednu, jo? Takže zatím, tak mějte se. Ahoj. Takže naschledanou. Mějte se moc hezky. Naschledanou všem. A já předávám slovo do studia Kadaň, kde je další pořad, myslím, dnes s ANS. Takže mějte se moc hezky a se mnou se uvidíte zase až v pondělí. Mějte se.